Dobrý den, já se omlouvám za drobný zpoždění, ale začneme s dnešním seminářem, na kterém vás vítám v nádherných prostorách refektáře Matematicko-fyzikální fakulty. Já jsem tady za Liberální institut, budu to dneska moderovat, máme tady skvělý hosty nejenom na panelu, ale vidím, že i mezi váma v publiku. Formát bude následující, každý z řečníků bude mít 15 až 20 minut na úvodní slovo. Poté dám možnost řečníkům, aby zareagovali na ty svoje úvodní příspěvky a pak dám slovo vám v publiku. Já to nechci zdržovat už víc, když máme tohleto zpoždění, jenom řeknu, že my jsme se stejně jako ostatní zamýšleli nad tím, jak oslavit 100 let republiky a pak nám přišlo, že vlastně máme 100 let koruny a jakožto institut, který se celých těch 30 let, co existujeme, zabývá ekonomií, tak nám přišlo tohle téma jako vhodné uspořádat k těm 100 letům republiky, i když teda je to téma, které spadá až do roku 2019 a ne do toho roku 2018, kdy to měli všichni. Úplnou náhodou jsme tenhle ten seminář naplánovali na den, který spadá přesně na 100 let od schválení zákona o státovkách. Tady já mám někde tu bankovku snad i potom, ale to vám určitě řekne víc Bojmír Hampl, který má o tom přesně ten příspěvek. Budete první? Tak, jak chcete. Tak asi jo. Mojmír Hampl je dlouholetý viceguvernér České národní banky. Už nyní působí ve správní radě Institutu ekonomického vzdělávání a je to určitě odborník na slovo vzatý. Jeho příspěvek by se měl týkat právě té úplně první koruny z roku 1919. Já vám předám slovo a pokusím se najít vaši prezentaci. Hezké odpoledne, nebo už spíš podvečer. V první řadě moc děkuji za pozvání na tuhle akci. Cením si toho. A když jsem dostal za úkol svůj příspěvek zaměřit na historii, tak bude historizující. No. A jestli dovolíte, tak já jsem ho nazval trochu provokativně vznik a zavedení nové měny v uvozovkách, protože na jednu věc z historie naší měnové trošku zapomínáme a já ji strašně rád připomínám a to je to, že tou měnou s názvem koruna jsme platili už před rokem 1919. Možná to bude znít jako trochu paradoxně v naší republikánské tradici, ale to je monarchistický název měny, koruna. Jo? Taky dneska v Evropě vidíte, že země, které platí korunou, jsou vesměs monarchie, Švédsko, Dánsko, Norsko. Tu měnu zavedl císař František Josef I. v roce 1892, když udělal velkou měnovou reformu, kdy nahrazoval tehdejší zlatníky nebo zlatky, stříbrné zlatníky. Ta zlatka, to si pamatujete z historie, to byla stříbrná měna. Měnila se ta stará zlatková měna stříbrem krytá za novou korunovou, zlatem krytou v poměru 1:2, proto se té 10 koruně tak dlouho říkalo 5. Jo? Má to původ tady a je vlastně pro mě fascinující na našich měnových dějinách, že když se podíváte na tuhle mapu, proto říkám to nová měna v uvozovkách, podíváte se na ní, pokud to zvládnu. Tam. Jo? Tak uvidíte, toto je mapa od Matthew Whitea, zase kterou rád používám, Rakouska-Uherska v době po anexi Bosny a Hercegoviny, okolo roku 1910, to znamená v relativně expanzivní fázi Rakousko-Uherské monarchie. Když vidíte tohle obrovské území, na kterém tehdy žilo 50 milionů lidí a dneska je to zcela nebo částečně plocha 13 nástupnických států, některých zcela, Česká republika, Slovensko, Maďarsko, Rakousko, Chorvatsko, Slovinsko a Bosna samozřejmě a některých částečně, Itálie, Polsko, Ukrajina, Vojvodina, to je část dnešního Srbska, část Černé hory, čili obrovské území. A na celém tomhle území se platilo měnou France Josefa, která se nazývala koruna, monarchistický název.
A to, co pro mě je fascinující, že od toho roku 1892 jediná část toho území, která bez přerušení a bez jediné výjimky a bez jediného přejmenování do této doby drží název Temněny koruna, je paradoxně na republikánské tradici založené Československo a Česká republika. No? Nikdo jiný. Všichni ostatní tu měnu změnili, názvy změnili, obsahy kovu měnili, všechno se měnilo a jediný, kdo to drží od roku 1892 do teď, jsme my. Jaký to paradox, jo? Českých a československých měnových dějin. Pro mě je to, a to je rychlá poznámka, je to jeden ze silných indikátorů toho, že toto je území, které si potrpí na měnovou a cenovou stabilitu. A je to kus naší národní identity taky. Jo? Takže dokonce i když sem přijdou dvakrát za jedno století okupanti, jednou ze západu, jednou z východu, tak ani jeden z nich nemá tendenci přejmenovávat ten název měny. I když přijdou dvě totality, ani jedna z těch totalit nepřejmenovává název měny a všichni dál jedou v těch kolejích, které tady zůstaly od toho France Josefa. Přestože v roce 1918 odvrhujeme z té monarchistické tradice kde co. Velice zajímavý. Toto je stovka z té edice, relativně známé edice roku 1912, to je edice před rokem 1914, před první světovou válkou. Co je na ní zajímavé, možná se ptáte, jako, kdo je tady tahle dáma. Já jsem potom pátral na těch emisích císařských bankovek. No, zjistíte, že to není žádná konkrétní dáma. To je portrét dívky. Portrét dívky a potom taky portrét chlapce je typické vyobrazení, které měly tady tyhle koruny, vydávané po roce 1892. A to z důvodu, které my v dnešní Evropě docela dobře pochopíme, protože bylo velice obtížné do tohoto soustátí v jeho stavu a v jeho národnostních potížích přivést nějaké symboly, které by byly symboly třeba jenom části toho soustátí. Bylo potřeba přinést univerzální jednotící symbol. Čili na 100 korunách rakouských, 10, 20, 50, 100, 1000 korun, najdete tady tyhle univerzální portréty dívek a chlapce, genderově velice vyváženě, řekli bychom dnes, protože je tam jenom jeden portrét chlapce a jinak samé portréty dívek. Jo? Takhle krásně to tehdy zařídili. A když se podíváte na tenhle symbol a podíváte se potom, co je napsáno na těch bankovkách samotných, že je tam název té měny ve všech jazycích, kterými se v té tehdejší monarchii hovořilo, tak vás nepřekvapí a Olda Dědek bude určitě potěšen, že nejvíc mě to historicky nahlíženo připomíná vlastně dnešní eurové bankovky. No? Nesmí tam být žádný viditelný silný symbol, který by si jedna část toho soustátí mohla přivlastnit a všechny ty jazyky těch zemí, kde se platí, tehdy to byla jedna země, ale těch národností, které tím platí, tam musí být zobrazeny. Samozřejmě s jistou výjimkou, to zase Janko Oravec, jako určitě s potěšením se na tohle podívá, s jistou výjimkou, že ono všechno to, co říkám, platí pro Předlitavsko, ale ve stejném okamžiku, ve stejné době a ve stejné měnové unii jsou bankovky za litavské, které žádné tady ty mnohonárodnostní popisy nemají. Ty jsou prostě napsané v maďarštině. A taky mají trochu jiné portréty, byť též obecné. Takže obíhají vlastně ve stejném okamžiku, když padá Rakousko-Uherská říše, tak na jednom území obíhá sice jedna měna, ale má minimálně dvě různé podoby. A ty dvě různé podoby nejsou zaměnitelné a identické. Jenom jsou to všechno rakousko-uherské koruny. Jo? Mimochodem, tady jsem k tomu jako jenom přidal už k těm korunám
to, co asi není moc dobře vidět, to už je kolek, a my se k tomu kolkování dostaneme, to je kolek československý, kterým byla kolkována ta rakouská měna v okamžiku, kdy se jistý Alois Rašín rozhodl, že je potřeba postavit měnu novou, to, o které se budeme dneska bavit, měnu novou československou. Tady dole zase vidíte, jak v Rakousku samotném razítkovali rakouské bankovky. Zde vedle, jenom tak jako pro představu, nevím, jestli se vám bude líbit víc nebo ne, je státovka, ne bankovka, státovka, první státovka 100 korunová nového Československa, vydaná na základě zákona ze dne 10. dubna 1919. Vlastně první opravdu nové platidlo, které je novým platidlem nově vzniklé země, nově vzniklého Československa, ale ještě nemá podobu bankovky, protože není ustavena žádná centrální banka. Tím, kdo řídí měnovou politiku a kdo má tohle všechno na starosti, je ministerstvo financí, je to vláda, čili je to státovka. Dnes zpětně nahlíženo bych řekl, že asi ty státovky nebyly tak hezké jako ty původní rakouské bankovky, které se ve velkém stahovaly, ale to už je jenom takový historický relikt. No, co se stane v roce 1918? V roce 1918, a to vás nepřekvapí, přichází člověk, kterému Rakušané věnovali pár let života ve vězení, jmenoval se Alois Rašín, a tenhle člověk, doktor práv, se zájmem o ekonomické věci, napíše v průběhu toho pobytu ve vězení takovouhle knížku, hodně tlustou. Občas ty pobyty ve vězení mají i nějaké pozitivní vedlejší efekty, zdá se. V případě některých státníků a politiků právě naopak, řekl bych. Napíše knížku Národní hospodářství, ve které jednak popisuje velice důkladně a velice detailně, co se děje v hospodářství Evropy a světa v průběhu první světové války, a vytvoří něco jako své krédo, i ekonomické a měnové, jak by měla když tak vypadat dobrá měna. Tady je to napsáno. Ti z vás, kteří by si to chtěli přečíst, tak jsem připraven jim to za nějakou zálohu teda půjčit. Jo? Je to skvělé čtení. Rašín přichází a má tedy velice silnou představu, že pokud má být měna té nově vznikající země úspěšná, tak to vyžaduje dva předpoklady. Za prvé dobré hospodaření fiskálu a za druhé striktní deflační politiku. Jeho záměrem je dostat hodnotu té nově vznikající měny na úroveň, kterou měla rakouská měna před začátkem první světové války. Protože první světová válka znamenala samozřejmě tak jako všechny války obrovské znehodnocení té měny. Tak on řekl, jako kdybychom se tak vrátili naspátek do roku 1914, bylo by to skvělé. To je jeho cíl, to je jeho záměr. A snaží se pro tenhle svůj záměr získat všechny. Občas se mu to moc nedaří, ale on je velký radikál a velice silný politik a velice silně přesvědčený o své pravdě. Takže tu svou politiku prosazuje i v rámci nejpravicovější z tehdejších koaličních stran, v rámci národních demokratů. Je členem národní demokracie, Kramář za národní demokracii je prvním premiérem. A vyhrává tento svůj souboj o to, jak to celé má vypadat, se svým následně největším ideovým odpůrcem, profesorem Karlem Englishem, který, světe div se, je ale zástupcem úplně stejné politické strany. Téměř neuvěřitelné. Nejpravicovější strana v politickém spektru, oba dva jsou členy národní demokracie a každý z nich má radikálně jinou představu o tom, jak má probíhat, jak má vypadat měnová politika té nově vzniklé země. V první fázi vyhrává Alois Rašín s tou deflační politikou a směřuje ta země k vytvoření nějaké vlastní měny, protože
je konec roku 1918, začátek roku 1919 a pořád obíhají rakouské bankovky. Jo? Pořád obíhá rakouská koruna. Proto je 25.2. v tajnosti schváleno národním shromážděním, čemu se říká Rašínův plán na vytvoření nové měny, plán na okolkování bankovek a od 26.2., od 26. února, ale jsme až v roce 1919, jsou uzavřeny hranice a začíná proces shromažďování těch peněz a proces jejich kolkování, který začíná na začátku března, 9. března 1919. Neuvěřitelný, já bych řekl, logistický výkon. Pavel Kysilka tady potom bude mluvit o tom, jak vypadalo kolkování v roce 1993. Na poměry roku 1919, zdá se mi, to bylo opravdu neuvěřitelné, ale ono zase nebyly volné kapitálové toky a asi ty hranice bylo snazší zavřít. V každém případě plánem Alojze Rašína je snížit množství bankovek v oběhu alespoň o polovinu, alespoň o 50%. 50% bankovek z oběhu stáhnout a nenechat je dál obíhat. Velice radikální plán. Podařil se, nepodařil se, podařil se částečně. Ono totiž, je to neuvěřitelné, Rašín zůstává v naší paměti jako velký politik s velkým odkazem. Víte, jak dlouho skutečně byl v úřadu dohromady? On byl ve dvou vládách byl ministrem financí. A když sečtete ta dvě období, tak bylo dohromady jenom 12 měsíců. 8 měsíců a 4 měsíce. 8 měsíců v Kramářově vládě a potom 5 měsíců v té čtvrté vládě. To první období je spojeno s konsolidací veřejných financí, je spojeno s tím oddělením té nově vzniklé měny od té měny rakouské, s kolkováním bankovek a s tím, čemu říkáme vznik měny. Proto taky, když jsem tady měl toho 25.2., toho 25.2. proto taky vlastně slavíme jako to v uvozovkách z té výročí vzniku československé měny. Čili ne říjen 1918, ne žádný leden nic, ale únor 1919, to je taky to, jak si to připomínáme v těch bravurních oslavách, které organizuje Česká národní banka, za které já jsem teda strašně vděčný. Takže to první období je vlastně období, kdy se to má celé jenom zkonsolidovat, ale my si ho historicky pamatujeme pro období, kdy už se nevěnoval jenom té technologii nebo technice ustavení nové měny, ale něčemu mnohem významnějšímu, to významnější se jmenuje měnová politika. Nejde jenom o to měnu mít, ale mít taky nějakou měnovou politiku. V první řadě musím říct, že Rašín byl ten, kdo odmítl symbolické debaty. Symbolické debaty o měně. Protože v okamžiku, kdy ta měna, nebo kdy nový stát vznikl, tak se samozřejmě objevily otázky, jestli by neměl vzniknout nový název té měny. Jako proč máme jako mít měnu císaře pána. Takže se objevovaly všechny ty nápady, které si umíte představit. Jednak ty související s tou částí světa, ke které jsme vzhlíželi, takže frank, mohl to být československý frank. No a potom všechny ty slovanské. Lípa, jo, Slován, Sokol, to všechno byly potenciálně zvažované názvy nové měny. Ten, kdo vlastně tu debatu symbolickou zatrhl a řekl důležité, jak ta měna bude vypadat a ne, jak se bude jmenovat, byl vlastně Rašín. A řekl, já mám plán na to, co se s tou měnou bude dělat. To byla ta radikální deflační politika, ke které se v tuhle chvíli dostaneme, která vlastně v té striktní podobě se opravdu aplikovala jenom ty 4 nebo 5 měsíců toho jeho druhého mandátu v roce 1922 a na začátku roku 1923, než ho ten anarcho-komunista zastřelil. A jestli jako chcete vidět na nějakém grafu, že se dá znázornit okamžik, kdy někdo přichází do úřadu, tak to je prosím tento graf. Jak jsem říkal,
tady je nastaven jako začátek červenec roku 1921 jako bod 0. Je to cenová hladina v Československu mezi lety 1921 a 1924. Ten jeho plán na to plné stažení bankovek se úplně nerealizoval. Stáhlo se asi 7,2 miliardy korun. Nebylo to všechno to, co on chtěl stáhnout z oběhu. Část těch peněz byla vyměněna za takzvanou nucenou půjčku, asi 33% těch peněz, které jste vy přinesli jako obyvatelé a přinesli jste je někam na pobočku, kde vám řekli, že vám je vymění, tak vám místo toho dali dluhopis a řekli vám, tak teď vám dluží stát váš za tyhle peníze a dluží vám s 1% úrokem. No všechno jsou to věci, které jsou v dnešním světě jako skoro nepředstavitelné a nemyslitelné. Jo? Vynucená půjčka vládě. Ale nepodařilo se stáhnout všechno a cenová hladina samozřejmě je mezi těmi lety 19 a 21 stoupá a stoupá i nadále po roce 1921. Do října 1922, kdy nastupuje znovu do úřadu v té čtvrté vládě Rašín a chce realizovat ten svůj plán už opravdu důsledně. A už opravdu do mrtě, a už opravdu do důsledků. A začíná to, čemu se říká ta deflační perioda v našich měnových dějinách. A ta vlastně potom systematicky trvá až do roku 1925, kdy je oficiálně ta deflační politika ukončena. Po celou dobu je předmětem obrovské kritiky. Po celou dobu je předmětem obrovské debaty, po celou dobu je předmětem obrovských intelektuálních polemik. A znovu říkám, nejparadoxnější je, že tím, kdo tu polemiku s ním vede nejvíc, je člen jeho vlastní strany a člověk, který vlastně předcházel Rašína v úřadu ministra financí předtím, než on se tam podruhé vrátil. Mimochodem taky potom následně opakovaně guvernér nově vzniklé Národní banky Československé, profesor Karel English, který tu Rašínovu politiku kritizuje za to, že má velké náklady pro reálnou ekonomiku. A ona má, jo, jenom si to zkuste představit. Tak zatímco u nás máme deflaci v řádu desítek procent, i dnes by byla oldo, myslím si, docela nepředstavitelná, nebo možná i za Pavla Kysilky ještě v dřevních časech vzniku Československa demokratického nepředstavitelná, tak relativně vzato je to ještě větší drámo, protože zatímco u nás ta cenová hladina klesá o desítky procent, tak v celém širokém okolí střední Evropy řádí hyperinflace, ale hyperinflace v řádu stovek procent. Já jsem sem dal jenom Polsko, Maďarsko a Rakousko. Výmarská republika je taková, že ta by se nevešla do toho grafu se svojí hyperinflací. A celý ten vývoj je krásně popsán v jednom z nejlepších akademických článků, jaký jsem četl, který napsal profesor Thomas Sargent, nositel Nobelovy ceny za ekonomii, The End of Four Big Inflations. V tom je popsáno, jak to začne, jak to skončí. Ale vy, kteří máte nějaký ekonomický základ, tak si představíte, že tohle musí mít na ekonomiku země, která je obklopena tímto okolím, naprosto zásadní dopady. A má... Ztrácí se exportní výkonnost, ztrácí se schopnost vyrábět a prodávat do zahraničí, to není při tomto vývoji jako nějak nepochopitelné. Měny těch ostatních okolních zemí samozřejmě depreciují, ztrácí na hodnotě díky tomu, jakou měnovou politiku provádí jejich centrální banky. Česká koruna je, tady je to kurz zase převzato z Rudyho Dornbusche, kurz ke švýcarskému franku je relativně stabilní. A ztrácí se to, co je největší devizou té nově vzniklé země, to znamená exportní výkonnost průmyslu. Protože nově vzniklé Československo přebírá sice jenom nějakých 26% obyvatel té monarchie, kterou jsem tady ukazoval, ale přebírá skoro 66% veškerého průmyslu té monarchie. Za dobu let 1919 a 1924 se zvyšuje nezaměstnanost na trojnásobek, exportní výkonnost klesá na polovinu a zažívá Československo v těch relativně těžkých časech svého vzniku taky svoji první finanční bankovní krizi, protože dlužníci, to znamená podniky v reálné ekonomice, nejsou schopni splácet své závazky. A ten, kdo přichází po Rašínovi,
pan ministr financí Bohdan Bečka je konfrontován s tím, co my už zase známe dobře z našich moderních dějin, musí udělat rekapitalizaci bankovního sektoru. Nevzniká sice žádná konsolidační banka, ale ty komerční banky dostávají kapitálové injekce, aby tenhle první šok přežili. Pomáhá samozřejmě hodně to, že Price se svojí živnostenskou bankou a se svým zaměřením na domácí průmysl má jakési rezervy a pomáhá i nezištně, byť ať si každý udělá názor, jaký chce. A to, co je zajímavé, a tím já skončím, protože už stejně mám, jsem daleko přes limit, to, co je zajímavé, že dneska, když se na to díváme historicky, tak moc, dá se to vrátit ještě? Ne. Jo. O čem moc dneska nepochybujeme, je tohle. Moc nepochybujeme o tom, že 25. února 1919 vznikla měna nového Československa. O čem vedeme ale do dneška polemiky, a to i na té nejsofistikovanější úrovni, je, jestli vlastně ta měnová politika toho začátku Československa byla dobrá nebo ne, jestli to vlastně bylo správně nebo ne, a jestli to, i když je to v naší paměti, a nám Čechům to zůstává v paměti jako ten skvělý výsledek, který jsme zažili. A on svým způsobem byl. Protože Rašín chtěl udělat měnu, která bude skutečně zlatem krytá. Bude to zlatý standard, jak má být. Jenom k tomu nebylo dost zlata. Ani ta slavná sbírka zlata k tomu nepomohla. Mimochodem, to je zase jeden z mýtů, který zůstává v našich dějinách. K tomu, aby to zlaté krytí bylo možné, tak bylo potřeba nějakých 3,5 tisíce tun zlata. V té sbírce se vybralo asi nějakých 300 kilogramů. Jo? Celý ten zbytek se musel získat samozřejmě mezinárodní půjčkou, půjčkou toho zlata, která se splácela potom až do roku 1926 nebo do roku 1927. Není to tak, že jsme se my jako Češi složili na náš zlatý poklad a ten tady celou dobu je, přestože to v hlavách máme. Ani by to nebylo možné technicky, ani jaksi z hlediska definice té komodity. Ale on ji takovou chtěl udělat, chtěl udělat měnu plnohodnotně zlatou, to měl napsané v té knize, tam to měl napsáno, říkal, tak jenom taková měna je správná. A ta měna samozřejmě je z hlediska své podstaty je měnou fixní, ne elastickou, a znamená jako jisté problémy ve špatných časech, což si potom Československá republika zažila po roce 1929. Mimochodem, jedna poslední perlička. Jestli chcete vědět, kdy Československá republika zavedla zlatý standard plnohodnotný, tak to bylo 7. listopadu 1929. 7. listopadu. Jestli vám, kteří máte zájem o měnovou politiku, 7. listopad něco připomíná, tak 7. listopadu 2013 byly spuštěny ty takzvané intervence nebo kurzový závazek. Zjevně má 7. listopad nějakou magickou povahu, jako v českých měnových dějinách, jo? Aniž bychom si to vůbec uměli připustit. A nebyl to plán teda, jo, to tady říkám, jako ten insider. Ale o co vedeme tu polemiku, a to je ta poslední poznámka, jestli vlastně to, o co se snažil Rašín v konečném důsledku, bylo dobře nebo ne. Profesor English s tím teoretickým základem byl stoupencem toho, čemu dneska věříme víc jako centrální bankéři, toho konceptu cenové stability, spíš než konceptu poklesu cenové hladiny. A fascinující je, že ten spor se vždycky objeví, kdykoliv měnová politika začne něco aktivněji řešit. I v našich novodobých dějinách to tak je. Tak všechny tyhle debaty, přátelé, jsme si odžili už v první republice. Všechno už to máme za sebou. Jo? Všechno jsme to tady měli. Všechny ty debaty o tom, jestli se má koruna oslabovat, když máme hospodářskou krizi po roce 1929. Všechno už to tady bylo. Mimochodem po roce 1929, v roce 1934 to vyhrál ten English, jo, s oslabením koruny. Ale to je jedno. To, co chci říct, je, že nepochybujeme o tom 25. únoru, vedeme debatu o podstatě té měnové politiky a o jedné věci nepochybujeme v žádném případě. Že tohle je tvůrce něčeho, co bylo ve střední Evropě v té době naprosto mimořádné, naprosto fascinující, neopakovatelné a natolik unikátní, že si nejsem jistý, že bychom to my byli schopni v dnešních dobách znovu zopakovat. V okolí, které by se chovalo tak odlišně, než my tady. To ad A. A ad B.
Já se cítím jako ex člen bankovní rady a jako srdcař měnový a srdcař české měnové politiky, se cítím nějakým dědicem tradic a Olda Dědek potvrdí, že v těch sporech, které vedeme, to nakonec je tak, že se cítíme jako dědicové odkazu i Rašína, ale i toho Engliše. A když byste se šli podívat do místnosti, kde jedná bankovní rada, anebo kde obě dva bankovní rada po svém zasedání, tak byste na jedné straně viděli Engliše a na druhé byste viděli Rašína a viděli byste, že obojí, jakkoliv to tehdy byl tak obrovský intelektuální spor, už dneska bereme jako součást té epochy a říkáme, že navazujeme vlastně na obojí. Nic to nemění na tom, že bez tohoto člověka by možná ta intelektuální debata ani nebyla možná, protože by nebylo kde a jak ji začít a vést. Děkuji za pozornost. Díky. To byla fascinující přednáška, proto jsem vám nechal teda i těch 6 minut navíc, nebo kolik to bylo. A jako druhého řečníka bych pozval pana guvernéra Kysilku, který tedy byl, mám tady na slajdu, viceguvernérem Státní banky Československé, viceguvernérem České národní banky, guvernérem České národní banky a dneska působí v 6D akademii, je to tak? A bude pokračovat náš historický exkurs, protože pan guvernér bude mluvit, aspoň myslím, o zavedení té české koruny. Děkuju. Krásný večer, vážené dámy, vážení pánové, a moc vám děkuju za pozvání a za příležitost strávit tenhle ten večer s vámi na tématu, které neexistuje vlastně, jakých 100 let, jaké koruny. Ani české koruny, ani slovenské, žádných 100 roků, ale asi víme všichni, o čem trošku mluvíme. A hezky, že jste na to téma, který neexistuje, přišli v tak hojným počtu. V 91. roce jsem ještě nedělal ve státní bance, ale už jsem dělal pro vládu v tom reformním týmu jako mladý kluk a odchodil jsem si v 91., nevím, jestli si ještě pamětníci asi si pamatují, odchodil jsem si takzvanou finanční radu. Finanční radu nenajdete v ústavě, nenajdete ji v žádném zákoně a byl to nejdůležitější orgán ekonomický, finanční a měnový, který ve federaci po vzniku vlastně svobodného Československa existoval. Byl to neformální orgán, kde se dělala klíčová rozhodnutí, která se pak promítala do spousty zákonů, do spousty politik, jak ve federaci, tak na území České, tak na území Slovenské republiky. Už tehdy zmiňuji to, protože už v té finanční radě bylo cítit velmi silné ekonomické pnutí a rozdílnost těch dvou ekonomik, české a slovenské. Už ve finanční radě se projevovaly obrovské tlaky ze slovenské politické reprezentace, včetně zástupců té slovenské části bankovní rady, na uvolněnou fiskální politiku, na uvolněnou měnovou politiku, zatímco z té české strany se spíš ozývaly takové, nechci říct úplně rašínovské tóny, ale přece jenom velmi, velmi obezřetný přístup k finanční politice, čili k té měnové i k té rozpočtové. V 92. roce jsem nastoupil skutečně do Státní banky Československé, ještě to byla federace. Připomínám, že tehdy se Státní banka Československá skládala ze tří vlastně orgánů, z toho federálního orgánu, který měl paritní česko-slovenské zastoupení a potom z Ústavu pro Českou republiku, Ústavu pro Slovenskou republiku. Tam se stále projevovalo to, na čeho jsme si už, co jsem zmiňoval teď pro tu finanční radu, znamená stále obrovské silné pnutí vlastně mezi potřebami slovenské ekonomiky a české. Ukazovalo se, že už tehdejší federace Československá jevila známky neoptimální měnové zóny. Jo? Byly to dvě rozdílné ekonomiky, kde ještě navíc určitá politická, dost ideologicky podmíněná rozhodnutí o uzavření velkých vojenských třeba průmyslů na Slovensku vlastně dál nás vzdalovala, ty dva modely, český a slovenský, té ekonomické oblasti od sebe. Samozřejmě, že v rámci federace v tom roce 92 ta rozdílnost těch dvou ekonomik a ta neoptimálnost
té jedné měnové zóny pod československou korunou byla kompenzována velkými fiskálními transfery z České republiky do Slovenské, to, co tehdy Karel Kříž, který tehdy psával pro Lidové noviny, navzval penězovodem, asi si na to mnozí vzpomínáte. Jinak pokud jste tady historici, tak připomínám, že nejhorším nepřítelem historika je pamětník. A já jsem pamětník. V 92. roce, zase možná si někteří vzpomenete, jak na vás tak koukám, už bylo jasné prostě politicky, že federace je neudržitelná, že společný stát je neudržitelný. A padlo tehdy klíčové rozhodnutí politické, vlastně mezi premiéry Klausem a Mečarem, v 92. čili českým a slovenským premiérem, o tom, že se po rozpadu federace, po rozpadu státu společného, udrží společná měna. Když zapomeneme na těch 40 let centrálně plánované ekonomiky, tak je to zřejmě nejhlubší ekonomický nesmysl v naší historii ve 20. století. A není to určitě předmět zkoumání pro psychiatra, ale pro politologa určitě. Jo? Zřejmě tam byly silné politické motivy, proč obě reprezentace přistoupily na tuhletu hlubokou iracionalitu. Zřejmě to byl určitý politický trik, jak zmírnit šok na obou stranách, zejména na té české straně, z rozpadu společného státu a z rozpadu společného ekonomického prostoru. Jenom připomínám, že Česko a samozřejmě, co víte, Slovensko platí dodnes, byly vlastně nejvýznamnější obchodní partneři, jo, na obou i na druhé straně. Slovensko to stále to pozici samozřejmě pro nás má. Nám začalo být ve státní bance jasné, že tahle ta politická proklamace nemůže mít jakoukoliv životnost, ať se budeme tvářit, jak chceme, ať si budeme hlát do kapsy nebo ne. I když jsme navenek drželi ve státní bance basu, v centrální bance, a netorpédovali jsme to ve veřejných projevech jako ekonomický a neživotný prostě nesmysl, tak myslím, že všem bylo zjevné, že takováhle věc nemůže dlouho přežít. Jenom vzpomínám, že ten, kdo byl nejvíc tehdy nedisciplinovaný, byl pan Stráský, tehdejší premiér, který řekl, že měnová unie nevydrží do švestek. Jo? Do švestek, což jako Moravák vím, že to je někdy do září. Nám bylo jasné, že o švestkách vůbec není řeči, jo, v státní bance, že bude trvat několik měsíců, jsme si mysleli, než nastane tak hluboká nějaká měnová, nebo finanční, nebo jak to mám nazvat, krize, která nás přiměje na obou stranách k tomu, ukončit i život měnové unie. A na tenhle ten okamžik jsme se začali připravovat rozhodnutím guvernéra Tošovského už v roce 92, které samozřejmě už komunikovali jenom na tu českou stranu bankovní rady. Čili jsme se někdy na jaře v létě začali připravovat na měnovou odluku. Nepřipravovali jsme měnovou odluku, připravovali jsme si na situaci, kdy dojde k měnové odluce. Samozřejmě, že jsme studovali Rašínův případ, testovali jsme technicky, jak rychle umíme vůbec okolkovat takové množství bankovek, abychom mohli fungovat jako ekonomika se svojí měnou. Připomínám, že tehdy se rozpadaly impéria, zejména Sovětský svaz, a kapacita všech tiskáren na světě byla tvrdě vytížena. Jo? Tiskem různých kuponů pro různé Turkmenistány, Uzbekistány a tak dále, prostě nových měn, protože se tehdy měnila úplně mapa světa a vznikala obrovská poptávka po nových bankovkách. Bylo nám jasné, že nikdo nám nedodá bankovky zavčas. Bylo jasné, že musíme přikročit nějakému rašínovskému kroku. Testovali jsme i různé frankovací stroje, se všechno ukázalo jako buď padělatelné, nebo velmi neefektivní a bohužel jsme se museli vrátit k neuvěřitelně pracné metodě kolkování. Objednali jsme kolky, přes moře přišly z Latinské Ameriky z Delary. Ve státní bance jsme řekli našim zaměstnancům, ať si těch beden dřevěných nevšímají, že tam je zlato jenom, na to byli zvyklí, takže si jich nevšímali. Podezřeli jim, že to je příliš lehký, jim to nebylo, protože přece jenom to dřevo bylo těžké, takže jsme měli uskladněny kolky v dostatečné množství, to už si pamatujete, někteří to máte možná schováno doma. A tím jsme v podstatě na dlouhé měsíce
zastavili přípravné práce, reálné práce, ale začali jsme připravovat legislativu, podobně jak Mojmír ukazoval u toho Rašína, a začali jsme připravovat jakýsi organizační scénář. To už byl podzim. Mně tehdy bylo 33, jsem byl nejmladší v bankovní radě, takže když guvernér Tošovský řekl, kdo si tu odluku případnou vezme na starosti, tak se všechny oči stočily na mě samozřejmě. A že vám 33, tak nedělejte měnovou odluku, když to máte, když to čtete celý život, jako v těch knížkách, co ukazoval Mojmír u Rašína. Takže jsem to na nadšení přijal, samozřejmě, že si to vezmu na triko. Vzít si na triko znamenalo vzít si pod sebe velké množství institucí, takže jsme si zvolili Komerční banku poměrně s velkou zaměstnaností jako kapacitu na kolkování bankovek. Vzali jsme si Českou spořitelnu a poštu jako kapacity na výdej a příjem bankovek, na výdej kolkovaných bankovek a příjem nekolkovaných. Vzali jsme si útvar rychlého nasazení, policii, armádu pro organizaci převozu a zajištění bezpečnosti a vzali jsme si samozřejmě ministerstvo financí a další, bez kterých bychom ty kroky nebyli schopni zvládnout. 31.12. skončila Československá federace, tak jsme vlastně vstoupili 1.1.1993 do situace dvou naprosto oddělených zemí, dvou oddělených ekonomik, dvou oddělených fiskálních politik a jedné měny. Nejbláznivější experiment zřejmě v historii v oblasti měnové. Co je zajímavé, že politici míní a veřejnost a firmy a domácnosti mění. Ta kredibilita tohoto uspořádání byla nulová a co nastalo od 2. ledna 1993, nastal obrovský přesun, zejména bezhotovostní samozřejmě, protože ta hotovost, to je těžký to vozit v těch kufrech v autech, když to tomu také docházelo, nastal obrovský odliv bankovek nebo měny nebo peněz ze Slovenska do Čech. Proč? No protože bylo, že všichni očekávali, že dojde k měnové odluce a že slovenská měna zdevalvuje. Jo? K čemuž došlo také brzo v únoru po měnové odluce. Čili všichni spekulovali proti slovenské koruně, všichni spekulovali proti měnové unii. Co nastalo? Velký peněžní odliv ze Slovenska do Čech, to znamená, Slovensko vysychalo likviditně v situaci, kdy právě potřebovalo spíš velmi uvolněnou, laxní fiskální i měnovou politiku. A my, kteří jsme potřebovali opak, najednou jsme tady byli zahlceni dost značným přílivem peněz. Samozřejmě, že jsme tehdy používali, jak si to vzpomínáte, brutální měnové nástroje. Zapomeňte dneska na jemné ladění úrokových sazeb v situaci, kdy inflace byla 17-18% ročně a kdy reakce na úrokové sazby byla nulová, jo, doslova do písmene nulová, a když jsme používali brutální nástroje typu úvěrové limity pro banky a mzdovou regulaci, jo, která padla až myslím v nějakém 94. nebo 95. roce. Už samozřejmě úplně jiné situaci a v rámci jenom Česka. V takovéhle krizové situaci toho obrovského přelivu likvidity ze Slovenska do Čech jsme spustili kolkování. Udělali jsme velký incentiv pro Komerční banku, takže oni ve dne v noci, doslova do písmene, nepřeháním, kolkovali bankovky. Jo? Kolkovali tak drsně, že třetí týden v lednu prostě jsme měli skoro všechny bankovky okolkovány a měli jsme strach, že nebude v Česku čím platit. Když jsem každý den několikrát jsem volal panu Salacmanovi, ať už zarazí Komerční banka to kolkování, tam se zase ukázalo, jak je neřiditelný tenhle ten proces, když se spustí prostě. Kolkovali furt dál, protože samozřejmě měli svoji incentivu a spočítali si, kolik si vydělají za ty směny víkendové a noční prostě na kolkování. Já jsem to nemohl prostě ubrzdit. V téhleté situaci toho obrovského odlivu likvidity ze Slovenska na Čech a toho vysychání vlastně peněžního hotovostního oběhu v Čechách jsme šli na velkou zásadní tehdy poradu s českou vládou za vedení premiéra Klause, kde se dost ukazovaly teda politické rozdíly mezi těmi reprezentanty, to byla ODS, ODA a KDU, nebo jak se to tehdy jmenovalo, ČSL, myslím ještě. Po velmi obtížné diskusi se podařilo
skutečně nalézt velmi racionální půdorys na dohodu na české straně, že měnová odluka je na pořadu dne. No? Premiér Klaus zavolal premiérovi Mečiarovi k večeru po téhleté poradě a ještě ten večer někdy kolem 19. hodiny jsem vyjel na Slovensko do Trenčanských Teplic, kde čekal na mě pan Mečiar, budoucí prezident Kováč, tehdy byl si ministrem financí, guvernér tehdy a ještě někteří další významní činovníci slovenské strany. Ten argument, který přesvědčil premiéra Klause, byl jednoznačně ekonomický. Já si myslím, že tam jsme všichni už byli fakt na racionální půdě, i když to bylo velmi pracné jednání. Ten odliv likvidity ze Slovenska na Čech byl asi ten rozhodující argument. Pak jsme, myslím, přesvědčili tím, že jsme ukázali scénář měnové odluky, ten čtyřdenní, prostě s limitem bankovek, prostě na výměnu, to nijak nešlo, prostě bylo nedostatek hotovostního obeživa. Tak jsme prokázali, že jsme organizačně připraveni a poslední argument byl, když jsme ukázali první českou bankovku, to byl ten Komenský, ta dvoustovka, kterou máte dodnes v peněženkách. A vzpomínám si tehdy, že když jsme ukazovali, že budou teda, jak vypadají kulkované bankovky a jakým způsobem budeme vyměňovat, a ukázali jsme novou, první českou bankovku, 200 korun s Komenským, tak na té zadní straně, to víte, jak tam tento dospělá ruka pomáhá tomu té dětské ruce. A možná si mnozí vzpomenete, že v tom roce to byl zároveň volební symbol ODS. Prostě to se nám takhle povedlo. Jako. Přitom tu bankovku jsme zadávali někdy rok před volbama a zadávali jsme ji jako budoucí federální samozřejmě bankovku. Pak jsme si ji nechali tady na české straně. Můžu vám říct, když jsem přijel v noci na Slovensko do těch Trenčanských Teplic, tak jsem zjistil, že Slováci jsou perfektně připraveni. No? Nevěřte na báchorky, že jsme přiměli a přinutili Slovensko k měnové odluce, že prostě nepočítali s něčím, ne. Měli kolky, byli perfektně připraveni, neměli scénář, ten jsme jim dali, ten okopírovali, dali jsme jim zákon, návrh zákona, protože to nebylo ještě přijato a celou noc jsme jednali. Takové ty příběhy o tom náročném, skutečně celonočním jednání v celém tom roce 92, si vzpomínáte na ty Milovy a různá ta jednání, jako že rozhodovala často fyzická vitalita, to jsem si zažil na vlastní kůži, protože jsme končili někdy nad ránem a víte, co to je jednání ze Slováky. Jo, to je Spišská Borovička, Slivovice, ale já jsem měl dobrý trénink z Moravy, takže ráno jsem byl čilej a mohli jsme všechno krásně dokončit, ale musím říct, že ten soupeř na druhé straně byl taky docela zdatný. Když jsme končili, já jsem viděl, že někdy na začátku února musíme tu odluku udělat, jinak nebude v Česku čím platit, což by byl krach totální. Když jsme končili někdy, tak pan Mečiar se loučil a říká, tak čo pan Kysilka, kdy urobíme tu odluku? Já říkám, 8. februára, dohovorené. Takže 8. jsme udělali odluku. Bylo to dost zvláštní závěr, ke kterému jsem ale potřeboval dospět, protože my jsme neměli mandát na to určit odluku, ale měli jsme spočítáno, že prostě to je tak asi nejzazší termín. Pak proběhla v těch 4 dnech, to je dostatečně popsáno, v ČNB na to vznikla výzkumná studie, bylo do toho zapojeno 40 tisíc lidí na české straně, to jsou ti, co kolkovali, pošta, jak jsem říkal, spořitelna, kde se to vyměňovalo, vznikl z toho nakonec happening, technicky a organizačně to dopadlo velmi dobře. Jenom připomínám, že velmi složitým úkolem byla ta bezhotovostní odluka a budoucí ten zvláštní ten vztah bezhotovostní platební mezi Českem a Slovenskem, na kterém pak na Slovensku vydělalo několik podnikatelských skupin, stali se z nich miliardáři, že tam využívali jako drobné marže, která tam vznikala při těch konverzích. Ale to je jiná story. A jenom chci říct, jak se dá zneužít i různých jemných detailů v nastavení některých měnových nebo finančních systémů. 8. února tedy vznikla vlastně česká samostatná koruna s první bankovkou. Potom jsme nasmlouvali už kapacity v zahraničí, protože státní tiskárna cenin nebyla ještě schopna dělat české bankovky, ale pak už postupně přebírala ty kapacity. Rozdělením Československa jsme přišli o mincovnu na Slovensku, ale skvělým způsobem zafungoval tehdy bižutérka Jablonec, která velmi rychle si osvojila neuvěřitelně kvalitní ražbu
dražbu minci, takže jsme byli zajištěni potom i technicky. Slovenská koruna devalvovala tak, jak se očekávalo. V tom prvním, jestli si dobře vzpomínám, v té první devalvaci šlo asi o 10%, ale potom, myslím, nastalo ještě několik opakovaná devalvace. Slovensku to samozřejmě pomohlo a myslím, že obě země to nastartovalo na docela rozumnou trajektorii. Dvouciferná inflace v Čechách ještě přežívala až do roku 98-99, kdy jsme se svezli potom, jsme sice tehdy zavedli inflační cílování, ale svezli jsme se vlastně s globální dezinflací, takže tam poprvé jsme si sáhli na jednocifernou inflaci až k té dnešní 33%, ale na konci roku věřme, že 2,1-2,2 tam uvidíme v tom indexu spotřebitelských cen. Mluvilo se i o tom, že jsme potom to naše know-how z České republiky vyváželi, to je pravda. Nebyl jsem sám, ale zejména já jsem se zúčastnil misí Mezinárodního měnového fondu v Moldávii, v Gruzii, v Turkmenistánu, Uzbekistán, Tadžikistán, Kyrgyzstán, kde jsme vlastně pomáhali se zavedením národních měn a s odlukami od rublové zóny. A poslední moje mise byla až v roce 2004, myslím, dokonce v Iráku, s americkou armádou v Helmě a v neprůstřelné vestě, kdy jsme pomáhali i Iráku s nějakou měnovou konsolidací a s přechodem na, s pokusem o přechod na standardní ekonomiku, který myslím, že dodnes se nepodařilo naplnit. Tak vám moc děkuji za pozornost a těším se na diskusi. Já děkuji za další výborný příspěvek. Dozvěděl jsem se z toho strašnou spoustu věcí. Naším třetím řečníkem bude další viceguvernér České národní banky, pan Oldřich Dědek, se kterým se teda z historie přesuneme do současnosti až budoucnosti. A jeho příspěvek se bude, pan viceguvernér byl taky národním koordinátorem pro přijetí eura a bude se zabývat tedy tím, jestli máme pokračovat v dalších 100 letech koruny, anebo jestli máme přijmout euro. Přeji hezký podvečer. Já myslím, že to je dobře komponovaný večer, že viděli jsme tady, slyšeli jsme velmi pěkné přednášky zaměřené do historie. Možná jen tak na okraj, už zde padlo, že ve všech pádech skloňované jméno Rašín, tak já mám zřejmě na Rašíny nějakou takové štěstí. Zaprvé jsem 4 roky seděl s potomkem Rašína v gymnáziu v Hradci Králové. To byla jedna taková zajímavost, i ta podoba tam byla. A potom, když jsem jednou byl jakoby doprovod pana prezidenta v Jižní Americe v Uruguayi, tak byla spořádaná večeře, že jo, státnická, a u jednoho stolu já vidím najednou cedulku Rašín. No tak jsem to samozřejmě využil a to byl také nějaký potomek, že jo, rašínovské větve, která emigrovala do Jižní Ameriky. Ale dobře, o tom já mluvit tedy nebudu. Otázka je jasná, co tedy dále, jestli tedy popřát koruně mnoho úspěchů do dalších 100 let, anebo zda jí dát nějaký ten piedestal úspěchů české hospodářské politiky a zamýšlet se tedy o něčem jiném. Já myslím, že tu českou korunu vlastně, dalo by se říci, možná někdo by použil slovo ohrožují, někdo čekají, dva takové scénáře. První takový scénář je, bych ho nazval scénář švédský, který znamená jakoby velmi silný drive k té bezhotovostní ekonomice. Tam skutečně ta situace je velmi pozoruhodná, zatímco u nás asi podíl oběživa na hrubém domácím produktu je někde nad 8%, ve Švédsku to kleslo k 1%. A švédská centrální banka v současné době velmi intenzivně debatuje, zda a co je potřeba udělat, aby se místo, když už teda ten národ nebude používat ty bankovky, že jo, a mince v klasické podobě, tak zda tu digitální měnu. A k tomuto osudu vlastně, jestli to spíše k zániku, to samozřejmě nevíme, ale švédská koruna má za sebou 350 letou historii.
Takže ani 350 let není dostatečná garance, že ta měna zde bude s námi. Samozřejmě, když se ta měna nahradí nějakou digitální měnou, tak ta národní měna jako taková nezaniká. Že? Ale už ten sex appeal zřejmě není tak velký, když vlastně se s ní budeme setkávat na výpisech z bankovního účtu a ne již na těch krásných nějakých těch bankovkách. Tak to je jeden možný scénář. Druhý scénář, když už jsme u toho zeměpisného pojmenování, tak zde máme, že jo, kolegu ze Slovenska, takže je to scénář slovenský. Že jo. Pavel zde velmi zasvěceně hovořil, když se československá měna štěpila, že jo, na dvě národní měny, tak ten slovenský scénář, vlastně, jestli se zase jednou znovu nesetkáme, že jo, nějaké jiné, tedy širší měnové unii s názvem tedy euro. Takže to je asi další takový významný scénář. Já si myslím, že aspoň pro mě velmi dobře, že vlastně to euro na Slovensku zavedli, protože latiníci už říkali, že exempla trahunt, příklady táhnou. Takže nedávno, na začátku, myslím, roku, že, minulého roku, na Slovensku byla taková velmi zajímavá konference, 10 let zavedení eura, takže jsem tam slyšel samou takovou chválu, spokojenost s tímto rozhodnutím. Já jsem tam vystoupil v rámci diskuze a poděkoval jsem Slovákům za to, že oni vlastně nedávají žádný solidní argument našim kritikům eura. Jo, že bychom mohli říct si, podívejte, ty chudáci, ty si to zavařili, že oni tedy přijali euro a teďka tedy pláčou. Skutečně, když se zamyslíte, tak nevidíte nějaký tedy seriózní tedy argument. Existují na to, že existuje celá řada tedy studií, vlastně porovnávají věcí vývoj České republiky, Slovenské republiky. Mě jako centrálního bankéře, že, který jehož chlebíčkem je tedy pečovat tu cenovou stabilitu, tak bych připomenul zejména tento obrázek. Ano, jo, všichni si vzpomenete, když se, že jo, debatuje o euru, jeden takový ten klasický argument proti zavedení eura, je to takzvaný argument dvou kanálů cenového dohánění, že jo, jednak kanál skrze inflaci, dále kurzový kanál, tedy skrze posilování kurzu. No a ta argumentace říkala, že když země dohánějící ekonomika, jako třeba česká nebo slovenská, vstoupí do eurozóny, tak zamrzne ten kurzový kanál a veškeré to břemeno cenového dohánění se přeleje do toho kanálu inflačního. A tedy, že tím důsledkem bude mnohem vyšší inflace, když tedy ta země vstoupí do eurozóny. No, když se podíváme, jaká je současná situace, že ono to není moc tedy vidět, nicméně, myslím, ta červená je Slovensko, modrá Česká republika, no tak se nic takového nepotvrzuje. Že jo? Ta inflace na Slovensku je víceméně stejná jako v České republice, myslím, že v současné době... Zelená je ale Slovensko. Dobře, no ale vidíte, jo, jak se tam ty křivky mrcasí celkem u sebe. Takže to jenom tak na okraj, ale nebudu tady, že jo, vkazit show pana Oravce, že jo, ten tedy nás tedy tím, s těmi zkušenostmi Slovenska provede mnohem zasvěceněji. Jak zde už bylo řečeno, že jeden časem sloužil jako pan euro na ministerstvu financí, takže já jsem tu funkci nikdy nepojímal jako úřednickou, ale trošku jako srdcařskou, že jo, nebudu se tajit tím, že jsem jako vždycky si myslel, že ty přínosy jednotné měny jsou větší než nějaké případné náklady. Problém je v tom, že ta debata je velmi košatá, jo, že zde máme zde celou řadu argumentů pro, celou řadu argumentů proti. V rámci této diskuze zase ty argumenty proti se zase na ně můžeme dívat, jestli ty proti zase nejsou trošku jakoby takové pochybné argumenty proti a podobně. Takže je to velmi těžké jakoby tu celou diskuzi nějak shrnout do
15 těch minut, tak si vemu takové podle mého názoru, aspoň z mého hlediska, takové ty jakoby klíčové argumenty, které by bylo dobře, aby v naší diskuzi zaznívaly. První argument je, ten bych tedy si dovolil, pardon, já jsem si nepřipravil speciální přednášku, ale vybral bych nějaké slajdy z přednášky jiné. Takže to jsou takové ty pravidelné výzkumy veřejného mínění, jak jsou obyvatelé členské země Evropské unie spokojeny tedy se tou jednotnou měnou, že jo, má to takovou standardizovanou podobu. No a ty modré sloupce, že jo, to jsou odpovědi na otázku, jestli si občané myslí, že Evropská hospodářská unie s jednotnou měnou je dobrá věc pro jednotlivou zemi. No a vidíte, že ty modré sloupečky zcela dominují, že jo, v těch zemích. Dokonce, že jo, třeba někde vidíte v těch pobaltských republikách, třeba Estonsko, jsou někde kolem 80%. A přitom, co bylo zajímavé, když jako já, jako tehdy pan takzvaný euro jsem navštivoval země, když zaváděli euro, že jo, třeba v Estonsku a podobně. A ještě těsně před zavedením eura tam ta podpora tam byla něco nad 50%, že jo, i ty všichni země nějakou měnou trpěli tou nostalgií po těch národních měnách, no ale stačila ta zkušenost, že jo, ta v eurozóně a nyní ta podpora v těch zemích je poměrně vysoká, že jo, kolem Slovensko, tak tam máme něco nad kolem 80%, tak pan Horavec může říct, jestli to ten graf tomu odpovídá, jak on to vidí, anebo jestli platí ta věta, že kterou statistiku si nesfalšují, že jo, tak té nevěřím. Takže to je asi jeden takový argument, že by se naši politici zase toho tolik bát neměli. Všimněte si, že ty největší euroskeptické země jsou ty země, které euro nemají, že jo, to je Česká republika suverénně, dále tam máme Švédsko a Spojené království. A dokonce i v těch zemích, kde euro mají, si všimněte, že i takové ty populistické strany jakoby už nemají nějaký silný program na vystoupení tedy z eurozóny, že jo, ve Francii, v Itálii a podobně. Takže to je taková ta podpora, že ty lidé, že ty občané, kde euro používají, tak nějakým způsobem si váží těch výhod a pociťují je v tom každodenním životě. Takže to je jeden takový argument, který z mého hlediska je velmi důležitý. Druhý argument je tedy vlastně vazba eura na ten takzvaný ten vnitřní trh. Všichni vidíme v současné době, máme před očima to bolestivé odcházení Velké Británie, že jo, z Evropské unie. A přitom by se dalo říci, no tak co je na tom za problém? Jo, tak dobře, Velká Británie odejde, stane se jako desítky dalších zemí, třetí zemí, takzvanou třetí zemí, uzavřou si nějaké ty vztahy s Evropskou unií a podobně. A proč to nejde? No protože samozřejmě najednou se ukazuje, jaké to má obrovské výhody být členem té celní unie, že jo, vnitřního trhu a co vše se ztrácí, když se toto opouští. Takže taková ten pocit, a já myslím, ten v České republice nikdo nespochybňuje, že jo, tu obrovskou výhodu toho vnitřního trhu, které uznává ty čtyři fundamentální svobody, že volný pohyb zboží, osob, služeb a kapitálu. Takže to je pociťováno jako bráno za celkem jasnou výhodu. No a jakou vlastně roli na tom s tím hraje euro? No, čistě z takového paušálního technokratického hlediska se vlastně ukazuje, že vlastně když máte ty národní měny, tak když chcete pomoci, že jo, pomoci třeba národní ekonomice, pomocí, dejme tomu, znehodnocení nebo devalvace národní měny a podobně, no to má naprosto stejný ekonomický účinek, jako když zavedete nějakou plošnou dovozní přirážku, anebo nějakou exportní subvenci.
Ale tarify, přirážky, export, subvence, to jsou naprosto zakázané tedy nástroje, které deformují ten vnitřní trh. Takže z toho čistého hlediska se to jeví celkem jako zřejmé. A mojí určitou výhodou bylo, že jsem jako působil na Institutu ekonomických učení, učil jsem kurz evropské ekonomické integrace. No a když se musíte zabývat vlastně i tou historií, tak vy vlastně vidíte, jaký obrovský evoluční vývoj je za tím eurem. Je naprostá chyba si myslet, že euro bylo protlačeno nějakými tedy eurohujery nebo nějakými euro naladěnými tedy politiky, ale to je klasický případ pokusů a omylů. Těch kurzových režimů, s nimiž si tehdejší evropská EHS experimentovala a později Evropská unie, je celá řada. Začínalo to bretonským systémem pevných a však přizpůsobitelných kurzů. Ten se rozpadl. Potom tam načas byly takzvaný had v tunelu, ten se také potom málem rozpadl a kolem toho hada, což vlastně kolem Německa byly napojeny pevným kurzem takové ty malé okrajové země a ekonomiky, jako je francouzský frank, italská lira, britská libra, ty byly v režimu floatingu. Samozřejmě se ukázalo, jaké to má problémy. Potom byl zaveden evropský měnový systém, ten měl zase celou řadu takových fází. Nejprve fází takového častého přestavování těch parit. Když nějaká země se dostane do problému, tak se sejdou všichni tedy ministři a schválí nějaké přestavení. Potom se ukázalo, že to má také své velké nevýhody, zejména bych zde uvedl politické náklady. Myslet si, že devalvace je nějaký technokratický proces, tak se ukázalo, že to tak není. Pro Francouze každá devalvace vůči německé marce to byl den hanby, proto se dělali takové i někdy až legrační takové legrační postupy, kdy vlastně se řeklo, ne, francouzský frank nedevalvuje, pouze německá marka revalvuje, aby se zkrátka vyhnuli nějaké té potupě té devalvace. Je to velmi zajímavá historie. Potom bylo celkem dlouhé čtyřleté období zafixování na německou marku. No to zase se ukázalo, že je obrovský problém, protože německá Bundesbanka začala diktovat měnovou politiku celému evropskému hospodářskému společenství, takže když se sjednotilo Německo a rostla inflace, tak Bundesbanka samozřejmě měla v zákoně, že má opečovat o měnovou cenovou stabilitu v Německu a ne někde v Itálii nebo kdekoliv jinde, no tak začala zvyšovat úrokové sazby, což se nelíbilo Francouzům, že nelíbilo se to Italům, protože oni nic takového nepotřebovali. Takže nakonec to vyústilo obrovským spekulačním útokem v roce, jestli si pamatujete, v roce 90-93, obrovský kurzový atak na tehdejší evropský měnový systém. Uvádí se takové historky, jak ten filantrop Soros vydělal asi na pádu britské libry, já nevím, kolik miliard britských liber, že švédská centrální banka, když bránila ten pevný kurz, tak vyhnala úrokové sazby anualizovaně až na 500%. No tak obrovská nevídaná tedy spekulace. No a v té době se vlastně zrodila taková celkem jednoduchá myšlenka, že když vlastně nemáte ty národní měny, tak vlastně ani nikdo nemá možnost proti ním spekulovat. Často se to také traduje v takovém té teorii neslučitelné trojice, že nemůžete současně mít kurzovou stabilitu, nemůžete mít současně volné kapitálové toky a nezávislou centrální banku. No tak když máte čtyři fundamentální svobody, která zakazuje dělat kapitálová omezení, že jo, když tedy si myslíte, že kurzová stabilita je prospěšná vzájemnému obchodu, no tak potom tedy musíte obětovat ten třetí vrchol, a to je samostatná měnová politika. Takže navzdory tomu, že v té době už vlastně
Představte si, že k té krizi došlo někdy v létě roku 92 a v únoru byla slavnostně podepsána Maastrichtská smlouva. Jaký to musel být obrovský šok, že jo, kdy už všichni vlastně se viděli v měnové unii a potom přišly tyto obrovské kurzové spekulace. Takže tehdy to navzdory tomu, že vlastně už celá řada politiků, ekonomů jako zvonila umíráčkem, že té myšlence společné měny, tak ono naopak to odhodlalo jako to úsilí a ta měnová společná měna v roce 1999 tedy vznikla. Poslední věc, ke které bych se ještě vyjádřil, proč tedy, když ta měna, že ta společná měna má tedy tolik, má ty své určité výhody. Proč teda objektivně skutečně jsou problémy, že jo, v té eurozóně? To nikdo jako nepopírá. A kde je původce těch problémů? No já na to mám názor následující. Já si nemyslím, že tím hlavním problémem je takzvaná neoptimalita, že neexistence té optimální měnové zóny. Můj takovým dalším oblíbeným obrázkem je tento, že jo, když se podíváte třeba, jak se vyvíjel růst HDP na hlavu třeba v pobaltských republikách, tak vidíte, že ty vlastně pobaltské republiky od samého začátku svoji transformační strategii založily na politice pevného kurzu. A když oni začínali tu svoji transformaci, tak oni byli poměrně hluboko za Maďarskem a Polskem. Potom tedy v rámci té politiky pevného kurzu si prodělali poměrně tedy bouřlivý vývoj, že jo, v období té velké finanční krize. No a vidíte, že Estonsko, Litva již předstihli, že jo, Maďarsko a Polsko HDP na hlavu, že jo, to jsou ty černé křivky, Litva, ta je někde už na té úrovni. Takže to je pro mě takový důkaz, že není pravda, že by země, že jo, s nižším hospodářským výkonem museli jednoznačně trpět pod tím jihem společné měny, ale tím hlavním problémem je to, že abyste mohli žít v měnové unii, navíc ve měnové unii s Německem, že musíte akceptovat určité hospodářské politiky. O tom vlastně byla celá Maastrichtská smlouva, že jo, ta Maastrichtská kritéria, která kladla důraz na nízkou inflaci, udržitelné veřejné finance, nízké úrokové sazby. A proč? No protože potom argumentace byla, že když máte takto rozumně nastavenou hospodářskou politiku, tak vy nepotřebujete devalvaci, nepotřebujete obnovovat svoji cenovou konkurenceschopnost pomocí kurzu a potom se ho můžete tedy vzdát. No ale v té době, já myslím, toto poselství si celá řada zemí neuvědomovala, kde si myslím, že euro nedostálo tedy nějakým tím očekáváním, to bylo zejména v tom, že se předpokládalo, že jednotlivé vlády si uvědomí, že když tedy vstoupí do měnové unie, že nebudou moci používat některé nástroje, že nemůžou používat kurz jako nástroj pro obnovování cenové konkurenceschopnosti, již nebudou moci jaksi nafukovat inflaci, aby ujídali velikost státního dluhu a podobně. No a v těch prvních pohodových letech, že jo, takové to povědomí nebylo tak cítit, no a ono se tedy v plné tedy síle projevilo v té krizi, kdy se ukázalo, že celá řada zemí právě to teprve začíná tedy dohánět. No a tím bych tedy zakončil. Já se omlouvám, jestli to na vás působí jako trošku pešem, že jsme měli jaksi na vojně. Nicméně já osobně si myslím, že když se zase podíváte, že jo, co vlastně ta krize způsobila, tak zase to nějakým způsobem, aspoň mně to připadá, jako bych to nazval možná civilizační úloha eura. Že jo, všimněte si, podívejte se na Řecko. Že jo, jaké obrovské množství reforem to Řecko vlastně muselo provést. Že jo? Žádná jiná země
vlastně by se k něčemu takovému neodhodlala. Ale je to klasické blood, sweat and tears. Že jo? Samozřejmě to byly velmi tvrdé reformy v Řecku, ale i v Portugalsku. Že jo? Moje kolegyně si stěžovala z jedné z portugalské univerzity, že jim snížili platy o 30%. No, samozřejmě to jsou velmi drastické reformy, no a stejně žádná země na to nezareagovala tím způsobem, podívejte, my to balíme, my se chceme vrátit k národní měně, pro nás ta národní měna je strašně nákladná, raději zkousli, že jo, ty přizpůsobovací mechanismy, raději podstoupili ten přizpůsobovací proces té vnitřní devalvace, ale za tu cenu, že jim byly poskytnuty peníze, a já myslím tady zase se jako neférově argumentuje vůči euru, jakoby ty půjčky, jakoby ty peníze, co jdou k těm zemím, že to jsou jakési strukturální fondy, že to jsou tvrdé peníze, že vlastně ta Evropská unie nedělá nic jiného, než dělá Mezinárodní měnový fond, které taky zapůjčí, že těm ohroženým zemím peníze, chce je zpět a aby je mohl dostat zpět, aby měl tu záruku, že je dostane zpět, tak si nadiktuje tvrdé tedy požadavky. Proto já si myslím, že dnešní Řecko už je trošku jiné než to Řecko před tou krizí, protože skutečně ten seznam reforem, co tam byl proveden, je úctyhodný. Samozřejmě, když se na to díváte, že jak je ten vtip o té, jestli flaška je poloprázdná nebo poloplná, no tak samozřejmě, když si nasadíte nějaký standard té optimální politiky, tak Řecko k tomu má stále daleko, ale zase, když se na to podíváte, ohlednete do minula, tak zase musíte uznat, že tam došlo k pozoruhodnému výkonu. Takže já si myslím, a tím bych možná zakončil, že často se zde používá ten argument, že eurozóna není jediná, než v době, když zde bylo referendum, že o vstupu do Evropské unie. Já myslím, to je takový, jakoby skoro až tautologie, samozřejmě, že je jiná, že byla zde krize. Otázka je, v jakém smyslu je jiná, jiná k lepšímu, k horšímu. No a tady zase, že jo, poslední takový slide, všimněte si, jak vlastně v reakci na tu krizi, místo toho, aby se eurozóna nějakým způsobem tedy rozpouštěla, že jo, nějakým způsobem tedy se dezintegrovala, tak ona naopak tedy se rozhodla o často velmi zásadní, že jo, změnu tedy své institucionální infrastruktury. Tím jednoznačně největším bych to nazval i tygřím integračním skokem, to je skutečně bankovní unie. To je naprosto nepředstavitelné, jo, že Německo, Francie, ty velké ekonomiky, že jo, odevzdají dohled do Evropské centrální banky. Ona je nehotová, ale nějakým způsobem tedy už tedy pracuje. Že jo, můžeme zase tam vytýkat celou řadu nedostatků, ale ta již je tedy realitou. Že jo, ty záchranné mechanismy byly vybudovány, že jo, a další tedy věci. Stojí zde ve frontě další země, zájemci o vstup, že jo, asi v současné době nejpokročilejší je případ Bulharska, kde už v současné době je komando Evropské centrální banky, že, které tedy dělá ten screening toho bankovního sektoru, že, protože jedno z poučení té krize bylo a taky možná vyvolalo trošku takové zlé krve u nás, že do bankovní unie již se nebude vstupovat až se okamžikem vstupu do eurozóny, ale ty členské státy eura požadují, aby to už bylo ještě před vstupem do evropského, to IRM, toho mechanismu směnných kurzů. Chorvatsko má poměrně silné ambice vstupovat do eurozóny. Takže já osobně zde nevidím, že jo, nějaké ty důvody. Česká republika v tom smyslu skutečně uznávám, že euro je politický projekt,
že o zavedení eura nerozhoduje centrální banka nebo asociace exportérů, že o tom skutečně musí rozhodnout česká politická reprezentace, tak je to skutečně na té debatě. A to samozřejmě je v rukou našich politiků, kdy a zda toto rozhodnutí tedy padne. Takže děkuji za pozornost. Díky, já teda děkuju za politické školní mužstva, jak jste sám řekl. Bylo to zajímavé, napsal jsem si spoustu poznámek potom do debaty. A naším posledním panelistou dneska není tedy viceguvernér, ale prezident přímo. Jan Oravec, prezident Sdružení podnikatelů Slovenska a další spousta funkcí ve veřejném i soukromém sektoru, který nám tedy poví něco o těch zkušenostech země, kde té koruny se vzdaly ještě předtím, než se dožila těch 100 let. A uvidíme, zda, nakolik se bude shodovat tedy s panem viceguvernérem, a já vám předám slovo. Ukazovátko. A já přepnu tu prezentaci. Děkujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, dobrý večer. Aby som vám dokázal, že my Slováci sme iní, tak na rozdiel od mojich predrečníkov ja zostanem sedieť, ak dovolíte, a ak vám bude stačiť, že ma budete počuť a netužite, potom ešte ma aj vidieť. Ja chcem Liberálnemu inštitútu veľmi pekne poďakovať za pozvanie. To pozvanie si veľmi vážim. Je to pozvanie do panelu, ktorý je nabitý, ako sme počuli, obrovskou múdrosťou a menovými kapacitami. Čiže ja jediný tu nie som centrálny bankár a jediná moja skúsenosť s bankovníctvom bola asi dvojročná, kedy som zakladal investičné bankovníctvo v jednej komerčnej banke na Slovensku v prvej polovici 90. rokov minulého tisícročia. Takže to už bolo pekne dávno. A ja som už niekoľko, odkedy som bol pozvaný, tak už niekoľko týždňov hovorím svojim priateľom a známym v Bratislave, že sa mimoriadne teším na túto akciu, aj teda kvôli tej kvalite toho panelu, a myslím, že tí panelisti naozaj potvrdili kvalitu. Ale teším sa na to, že vlastne ako jediný z tých panelistov som na akcii, kde máme hovoriť o korune, a ja jediný mám hovoriť o korune bez koruny. Takže ja som si... Keď som sa zamýšľal nad tým, že čo by som asi mal, na čo by som sa mal zamerať, tak... Ako? Áno, výborne. Tak urobil som si takýto... Toto je graf, ktorý nevyrobil žiaden sofistikovaný softver ani umelá inteligencia, ale urobil som si ho ja na kolene, aby som si vlastne spočítal, že koľko z tých 100 rokov sme mali spoločnú menu a koľko z tých 100 rokov sme my Slováci mali menu inú. A keď sa na to pozriete, tak vlastne tých 100 rokov, tak ako tu už bolo aj hovorené v predchádzajúcich vstupoch, bolo pomerne pestrých. Striedali sa režimy, striedali sa peniaze v obehu, prichádzalo ku kolkovaniu, k výmenám a tak ďalej. Čiže ja, keď som to celé spočítal, tak mi to vyšlo, že z tých 100 rokov sme mali spoločnú menu 68 rokov a už 32 rokov máme my Slováci, keď spočítam ešte tých 6 rokov predvojnových a tých 26 rokov od roku 93, tak máme my Slováci inú alebo iné meny. Ešte mi dovolte možno k tej 68-čke. Znovu, kolegovia veľmi pekne na tých konkrétnych príkladoch podľa mňa ilustrovali, že československá koruna bola veľmi dobrá mena a že naozaj aj v tých najkritickejších okamihoch kolkovania a výmen tie veci, tí ľudia, ktorí mali tieto veci v kompetencii, zvládli excelentne. Tým chcem ešte pánovi Kysielkovi dodatočne poďakovať, že naozaj ten proces prebiehal na to, ako bol vážny a komplikovaný, neskutočne dobre. Ale možno by bolo dobre aj si zároveň pripomenúť aj tienistejšie stránky tej histórie československej koruny. A v tejto súvislosti by som možno spomenul dátum 1. jún 1953, ktorý tu nikto nespomínal.
pre mladšie ročníky tuná je to dátum komunistického menového zločinu, ktorý bol spáchaný na obyvateľstve vtedajšieho Československa a volal sa peňažná reforma, kedy ľudia zo dňa na deň prišli o značnú časť svojich úspor a teda svojich finančných aktív. Je to dátum, ktorý treba pripomínať, lebo dnes vidím tu aj príslušníkov mladšej generácie a tá je dnes krmená mnohými mýtmi o tom, aký komunizmus bol skvelý režim. A tento dátum by mali aj ctení centrálni bankári mať možno napísaný v kúpeľniach na zrkadle, aby každé ráno, keď stanú, tak si pripomenuli, že držia v rukách nástroje, ktoré majú ničivosť niekoľkých atomových bomb a nezaškodí byť často pokorný a skromný s vedomím toho, akú ničivú silu máme v rukách. Čiže toľko k československej korune. Ja sa teda posuniem k tým rokom od roku 1993 do 2019 a z toho obdobia máme posledných 10 rokov euro a predtým od 1993 do 2009 sme mali slovenskú korunu. A keď som tak rozmýšľal a snažil som sa vžiť do vašej kože, a že ktoré otázky alebo odpovede na ktoré otázky by mohli vás zaujímať, tak som došiel k dvom otázkam a to je, že prečo sa Slovensko vzdalo slovenskej koruny, keď tu bol ten vývoj, ktorý popísal pán Kysilka, roky 91-92, obrovské diskusie o tom, že jedna politika fiskálna, jedna politika menová z centra nevyhovuje. Tak prečo, keď sme konečne dosiahli svoje a mali sme vlastnú korunu, tak prečo sme sa aj teda vzdali a prijali sme euro? Tak možno toto vás bude zaujímať. A druhá, aký vplyv malo prijatie eura na výkonnosť slovenskej ekonomiky? Tak ja som si pripravil taký zoznam, dosť čudný zoznam krajín, ktorý by nám mohol pomôcť odpovedať tú otázku, že prečo Slovensko, alebo jeden z možných odpovedí, prečo Slovensko prijalo nakoniec euro a vzdalo sa koruny. Sú to Andora, Monako, San Marino, Vatikán, Kosovo a Čierna Hora. A tieto na prvý pohľad veľmi rôznorodé krajiny majú minimálne dve veľmi spoločné črty. Viete, aké to sú? Teraz poprosím menové autority, aby držali bobríka mlčania, alebo už sa nadýchovali. Vieme, že vy viete. Otázka, že či vie niekto v publiku. Čo myslíte, že čo majú hen tie šesť krajín spoločné? Nejaký tip? Prosím? Veľmi dobre. Týchto 6 krajín používa euro a zároveň, keď sa na ne pozriete, no tak nie sú to žiadne superštáty, hej? Sú to, dokonca nie sú ani krajiny, ale sú to štátne útvary, kde je niekoľko desiatok tisíc ľudí, Kosovo z toho je najväčšie. Čiže sú to malé štátiky a zároveň, ako bolo správne povedané, sú to všetko štátiky, ktoré používajú euro. A teraz, keď sme hovorili, že dve spoločné črty, viete, že čo je medzi týmito krajinami ešte rozdielne? Z hľadiska eura? Zase sa tu hlási menová autorita, že vie. Z týchto 6 krajín sú prvé 4 tie, ktoré majú oficiálnu dohodu o používaní eura. A potom sú tam dve krajiny, to je Kosovo a Čierna Hora, ktoré používajú euro v ich krajine bez dohody s Európskou úniou alebo s eurozónou. Čiže zaviedli euro bez toho, že by k tomu niekto vyzýval. Chceli ho zaviesť a chceli ho zaviesť hlavne preto, že nedôverovali sile domácich inštitúcií a kvalite domácich politík, ktoré videli ako potenciálnu hrozbu pre prípadnú domácu menu a preto sa snažili zabezpečiť stabilitu svojich krajín tým, že si akoby požičali legitimitu a stabilitu zvonka tým, že začali dobrovoľne používať euro. A to si myslím, že trošku aj nám pomôže odpovedať na tú otázku, že prečo sme sa my vzdali slovenskej koruny.
Ta prvá odpověď je, že u kompetentných neskôr prevládol pocit, že Slovensko jako malá krajina potrebuje nejaké stabilné ukotvenie. A dá sa povedať, že toto nie je len pocit špecificky slovenský. Ja si myslím, že pán Dedek to bol, ktorý ukázal tu na históriu zavádzania eura, teda krajiny, ktoré ho zaviedli a roky. A ak ste si všimli, tak od roku 2007 prijalo, alebo do eurozóny vstúpili nasledujúce krajiny. Cyprus, Malta, Slovinsko, Slovensko, Estónsko, Litva a Lotyšsko. Týchto 7 krajín a všetko sú to zase krajiny, ktoré sú v kategórii malých krajín. A tieto krajiny prijali euro s najväčšou možnou rýchlosťou, s akou sa dalo. Čiže ja s tým nie celkom súhlasím, s týmto argumentom, ale dá sa mu porozumieť, že malá krajina hľadá nejaký dážnik, ktorý by ju ochránil a nejakú stabilitu, pretože je malá. Hoci tento argument neuznávam ja, lebo tá krajina podľa mňa sa stáva malou vtedy, keď začne o sebe uvažovať a hovoriť ako o malej krajine. Lebo máme tu napríklad aj Dánsko, ktoré je veľkosťou Slovensko, ale ja som v živote nestretol jediného Dána, ktorý by uvažoval o svojej krajine ako o malej krajine. Čiže malým sa stávate vtedy, keď uvažujete o sebe ako o malej krajine. Čiže, ale je to vec, je to parameter, ktorý sa týka, je to akoby trend, je to, týka sa to aj iných krajín. Navyše tu bol špecifický, bola tu špecifická situácia na Slovensku a to je zase mierne pripomínajúca to Kosovo alebo Čiernu horu, že vlastne tú možnosť mať vlastnú politiku a vlastnú menu využili tie prvé vlády slovenské na Slovensku katastrofálne. To znamená, že tá politika, či už fiskálna alebo menová, bola dosť nezodpovedná v tých 90. rokoch a následne prišli dve reformné vlády, ktoré sa rozhodli, že vzhľadom k tomu, že máme už historickú skúsenosť z polovice 90. rokov so zlou politikou vlády slovenskej a vzhľadom k tomu, že na začiatku tohto tisícročia dosluhovala reformná vláda Mikuláša Dzurindu a hrozilo, že sa zase ujmú moci socialisti, zase s nezodpovednou vládou, tak táto nedostatočná kvalita domácich politík viedla k rozhodnutiu, že no nič, budeme sa snažiť dosiahnuť zvýšenie kvality domácich politík tým, že na našu domácu scénu uvalíme disciplínu zvonka prostredníctvom toho, že sa staneme súčasťou eurozóny. Čiže to je to tretie politické rozhodnutie, nakoniec padlo počas druhej Dzurindovej vlády, ktorá podala, akoby, no podala prihlášku, začala, iniciovala ten proces vstupu Slovenska do eurozóny, čiže začala to, nazvime to zjednodušene, pravicová vláda a dokončený ten proces bol prvou vládou Roberta Fica, ktorá bola lavicová. Nebolo to úplne dobrovoľne, najprv tam boli také akoby vykrúcačky a snaha, že nebudeme vstupovať do eurozóny, ale v tej chvíli prišiel obrovská reakcia finančných trhov a zo dňa na deň teda nakoniec vláda veľmi intenzívne podporila vstup a aj ho aj dokončila. Čiže celé politické spektrum od ľava až do prava je dneska akoby až po uši v tom, lebo všetci sú zodpovední za toto rozhodnutie. A navyše, okrem toho, že to podporili aj politické špičky, má toto rozhodnutie, tak ako povedal pán Dedek a ukazoval aj na tých grafoch, aj podporu väčšinového obyvateľstva. Možno to má dočinenia aj s faktom, že máme mierne inú situáciu, keď sa porovná Slovensko s Českom. Neviem, či sme Mojmír mi niekedy o tom už nehovorili v minulosti. Že napríklad nie je zanedbateľný faktor, zdá sa vám to možno detail, ale Slovensko má hlavné mesto na Dunaji a ja keď sadnem do auta, za 10 minút som v Rakúsku, kde sa platí eurom. Čiže hlavné mesto chodí 2-3 krát do týždňa na nákupy do Rakúska, kde sa platí eurom.
Neviem, koľkokrát chodíte z Prahy na nákupy do Nemecka alebo do Rakúska, koľko to trvá, kým sa tam dostanete. Čiže akoby tá intelektuálna elita, ale aj tá ekonomická sila krajiny, ktorá je sústredená v hlavnom meste a jeho blízkosť k tej eurozóne, bol faktor, ktorý spôsobil, že akoby je tu oveľa silnejšia podpora, a bola silnejšia podpora pre prijatie eura, než je to v prípade Českej republiky. Čiže toto sú možno odpovede na otázku, prečo na prvý pohľad možno prekvapujúco, keď sme tak veľmi chceli vlastnú korunu, vlastnú hospodársku politiku, tak sme sa tej možnosti nakoniec zdali. A teraz druhá otázka, aký vplyv malo prijatie eura na výkonnosť slovenskej ekonomiky. Rozdelil by som to zase do dvoch slajdov. Jeden bude hovoriť o tom bezprostrednom vplyve eura v čase krízy 2008-2009 a po ňom. A potom celkové hodnotenie tých prvých 10 rokov s eurom. My sme o týchto otázkach hovorili pomerne nedávno, keď bolo 25. výročie rozdelenie Československa na konferencii Anglo-americkej univerzity tu na v Prahe. A vystúpil tam aj vtedy viceguvernér Slovenskej Národnej banky Slovenska Jano Todt, kde analyzoval presne toto. Porovnával finančné indikátory a výkonnosť reálnej ekonomiky Slovenska a Česka. A nech to analyzoval ako chcel, no tak záver bol, že sú tam síce rozdiely, ale tie rozdiely nie sú vysvetliteľné rôznymi menami, ktoré dneska používame. A to je, ja som si vážil ten jeho záver, lebo na rozdiel od českých centrálnych bankárov, naši centrálni bankári to je klub eurofilov, takže ako napriek tomu, že pri analýzach určite nie sú objektívni, tak toto bol seriózny záver, ktorý povedal, pri všetkých analýzach, ktoré máme, jednoducho sa nedá povedať, že čo spravilo euro so slovenskou ekonomikou a Česko so korunou a aký je rozdiel medzi týmito ekonomikami. Sú tam rozdiely, ktoré sú ale vysvetliteľné inými faktormi. Takže ten rozdiel, no, rozdielná mena, nedá sa tam proste ten dopad vyskúmať. Niečo podobné urobila nedávno Národná banka Slovenska v takej analýze, ktorú nazvala analýza konvergencie slovenskej ekonomiky. A tam použila metódu tzv. Syntetického Slovenska, čiže neporovnávala vývoj Slovenska s Českom, ale porovnávala niekoľko kľúčových indikátorov vývoja slovenskej ekonomiky s akoby košom niekoľkých krajín, ktoré boli v tej charakteristike najbližšie Slovensku. A ten kôš niekoľkých krajín, ktorý sa skladal v rôznych percentuálnych podieloch, napríklad, ja neviem, Česko bolo 60% v prípade HDP, Polsko 30% a, ja neviem, povedzme, Maďarsko 10%, tak tento kôš bol nazvaný syntetické Slovensko. Čiže v tejto analýze porovnávali reálne indikátory vývoja slovenskej ekonomiky s vývojom tzv. Syntetického Slovenska, teda akoby s tým najbližším teoretickým priblížením toho, ako by Slovensko vyzeralo, keby nemalo korunu. Čiže bolo to porovnanie s tými krajinami, ktoré, keby nemalo euro, pardon, s tými krajinami, ktoré majú vlastné meny. No a tak nebudem vás ako nudiť všetkými tými závermi, ale v zásade, keď porovnávali HDP, produktivitu, infláciu a úroky, tak tá plná čiara, to je vývoj reálnych indikátorov Slovenska, a tá prerušovaná, to je tzv. To syntetické Slovensko. A zase bez toho, aby sme to nejako dlho analyzovali, použite takú nevedeckú metódu, skúste prižmúriť oči, a keď ich prižmúrite, tak vám zistíte, že vlastne tie dve čiary takmer splínú. Hej? Čiže záver je, že zase nedá sa z tohoto vyvodiť nejaký dramatický rozdiel medzi tým, aký menový režim krajina používa v prípade eura alebo v prípade koruny, lebo ten vývoj takýmto spôsobom modelovaný vyzerá v zásade rovnaký. Kto má lepšie oči, tak tam nájde nejaké rozdiely a tie rozdiely sa týkajú
hlavně toho momentu zlomového, keď bola kríza a vidíte, že tie najväčšie rozdiely nastali práve bezprostredne po kríze. Na jednej strane prepad slovenského HDP a slovenskej ekonomiky bol väčší s eurom, než ten teoretický prepad, ak by Slovensko euro nemalo. Čiže z toho vyplýva jednoduchý záver, že ten prepad vlastne pribrzdili krajiny, ktoré euro nemali, svojou pružnou reakciou svojej menovej politiky, keďže my sme žiadne vlastné nástroje nemali, nejako sme reagovať nemohli, teda ten prepad bol hlbší. Na druhej strane zase vidíte, že prišlo k väčšiemu skoku, tomu pozitívnemu vzrastu produktivity v prípade reálneho vývoja Slovenska oproti tomu teoretickému alebo syntetickému Slovensku. Takže keďže nevieme vlastne ani týmito prostredníctvom týchto analytických nástrojov urobiť záver, že čo bolo lepšie, či zostať pri korune alebo mať euro, lebo ten vývoj bol v zásade veľmi, veľmi podobný, tak ja by som len na záver možno povedal niekoľko poznámok celkové k tým 10 rokom Slovenska s eurom. No, my, ako ste povedali, sme v zásade všetci veľmi happy, to znamená, že firmy sa nesťažujú a sú spokojné, lebo euro, občania takisto. Môj pocit je, že doteraz v zásade podceňujeme to, že sme sa vzdali kompetencií v oblasti menovej politiky, lebo ešte tam bolo príliš málo tých vážnych situácií, kde sa vyžadovala pružná reakcia a tam, kde v roku 2009 ju bolo treba, tam to bolo cítiť, tak ako som vám to ukázal na predchádzajúcom grafe. Takže to neznamená, že v budúcnosti sa neukáže, že ak bude vážnejšia situácia ekonomická, že prípadne Slovensko bude na tom horšie ako Česká republika a hlavne z toho dôvodu, že nebude mať tie nástroje, ktoré má k dispozícii Česká republika. Druhá a tretia vec, kvalita domácich politík a štrukturálne reformy. Nepotvrdila sa tá teória alebo ten predpoklad, že keď príjmeme euro, tak nech je na Slovensku akákoľvek nezodpovedná politická garnitúra, tak to samotné euro nás bude nútiť do, a tam by som trošku polemizoval s tým, čo ste hovorili vy, že nás bude nútiť do nejakej zodpovednejšej politiky. Nie je to tak. A len za všetky ukážem jeden graf a jedno porovnanie. Keď sa pozriete na vývoj, ako kvalita tých politík sa odráža potom v konkurencieschopnosti tých krajín a ich postavení v tých rebríčkoch, ktoré jednotlivé krajiny porovnávajú. Čiže tu máme V4, Slovensko, Česko, Maďarsko a Polsko. A máme tu tri rebríčky. Jeden je Doing Business Svetovej banky, druhý ročenka Svetovej konkurencieschopnosti inštitútu, švajčiarskeho inštitútu IMD. A globálny report o konkurencieschopnosti, ktorý robí Svetové ekonomické fórum. A sú tam vyznačené tie zmeny v postavení v rebríčku, tým červeným, v ktorých sa krajiny zhoršili, a zeleným, v ktorých sa zlepšili. A vidíte, že Slovensko, jediná krajina, ktorá má euro, a teda by mala robiť zodpovednejšiu a kvalitnejšiu politiku než ostatné, ktoré euro nemajú, tak jediná krajina sa zhoršila vo všetkých troch rebríčkoch a myslím si, že to je reálny odraz tej politiky, ktorá sa na Slovensku robí, pretože ak sme hovorili kedysi o politike reforiem, tak to už je dávno, dávno minulosť. Dneska sa politici len predbiehajú v tom, kto z peňazí daňových poplatníkov si viac kúpi rozhodujúce voličské väčšiny, a o nejakej podstatnej politike, ktorá by pomohla krajine zvýšiť konkurencieschopnosť ani chýru, ani slichu. Čiže z tohto hľadiska sa to nepotvrdzuje. Čo sa týka českej koruny, dovolte mi, aby som sa dopustil nejakej predpovede. Máte tam interval menej ako 10 a viac ako 100, no tak začnem s tým väčším číslom, s tou stovkou. Oslavujeme dneska z té výročie koruny a je celkom možné, že o 100 rokov tu budú sedieť iní ľudia a budú ešte oslavovať možno 200 výročie, že sa dožije ďalších 100 rokov.
Môžem sa tejto predpovede dopustiť, lebo nebudem s ňou asi konfrontovaný, že či mi vyšla alebo nevyšla. Ale zároveň tá druhá časť toho intervalu, viem si celkom dobre predstaviť, že sa nedožije česká koruna ani ďalších 10 rokov. Samozrejme, že to už je možno odvážnejší predpoklad, ale nikdy nemôžete vylúčiť, že sa stane niečo, čo úplne totálne nabúra vaše dnešné predpoklady, akoby tá talebovská čierna labuť, nejaká katastrofická, veľká ekonomická udalosť, ktorá prichádza raz za 80 rokov, o ktorej netušíme. Ja neviem, Česko pomerne tak ako Slovensko závislé na automobilizme. Nevieme, čo sa stane s automobilovým priemyslom. Automobilový priemysel robí všetko preto, aby sa vyrovnal s tými modernými technologickými trendami. A čo keď sa mu to nepodarí? Ne? Čo keď celý automobilový priemysel klakne? No, tak v našom prípade by to bola úplná katastrofa, lebo 50 firiem na Slovensku tvorí 60% hrubého domáceho produktu. Jasné, že môže nastať čokoľvek iné. Technologické zmeny týkajúce sa bankovníctva možno budú nasledovať alebo akcelerovať oveľa rýchlejšie, blockchain a podobné technológie. Môj mír, možno, že o 10 rokov budeme žiť v úplne inom svete, kde budeme platiť úplne inak a iným spôsobom a nebudeme k tomu potrebovať tradičné meny. Neviem, ale hovorím, že je to jedna z možností. Takže, ak to poviem športovou terminológiou, z veľkého porovnania slovenského eura a českej koruny si myslím, že je to v zásade remíza zatiaľ, za tie prvé roky. A ako dobrý host, ktorý by mal potešiť hostiteľa, tak musím nájsť niečo, kde nás totálne valcujete. Takže keď som si pozrel, že ako sa nám darí a vám darí od roku 1993, no tak jasné, olympijskí víťazi a 6 titulov majstra sveta, to je niečo, na čo my absolútne nemáme so svojím jedným titulom majstra sveta a dvomi striebornými a jednou bronzovou medailou, tak to je ako na rebríňaku, keď sme vás naháňali. Takže tuto ste naozaj akože nedobehnutelní, ale možno ešte úplne na záver, aby som to nezakončil takto nadľahčenie, suma sumárum, keď som chcel povedať, čo sa týka budúcnosti, Slovensko s eurom a Česko s korunou, ja tam vidím do budúcnosti mierne mínus a mierne rizika na obidvoch stranách. To riziko na českej strane je, že vy ste vlastne na vlastnej lodi, ale malej lodi. My sme presadli do veľkej lode, ktorá má niekoľko poschodí, čiže my sme v zásade si myslíme, že sme chránenejší ako vy, lebo máme euro a vy máte malú korunu. Toto možno platí, ale len do chvíle, keď príde nejaká veľká búrka, pretože v tej veľkej búrke je potom dôležité, že kto je pri kormidle. A vy budete na vlastnej maličkej lodičke, ale budete vy pri kormidle. Zatiaľ, čo my na tom veľkom parníku eura síce budeme na väčšej lodi, ale pri kormidle dneska sú aj pri kormidle budú iní. Čiže toto je zase to riziko a mínus, ktoré ja vnímam do budúcnosti a otestuje ho určite nejaká ďalšia budúca kríza. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne. Tak já děkuji panu prezidentovi za příspěvek a sice jsem sliboval debatu mezi řečníkama, ale jako u kredibilní měnové politiky za nedodržení pravidel musí přijít trest a snad všichni jste přesáhli tu svoji dobu na ten příspěvek, tak bych dal rovnou dotazy, možnost publiku, aby pokládalo dotazy a samozřejmě pokud máte dotaz na sebe vzájemně, který nějak navazuje na ten dotaz publika, tak se nebojte ho položit. Hlásí se tedy někdo z publika s dotazem? Protože pokud ne, tak se budu muset ptát já, anebo zase dám zpátky slovo řečníkům. Vždy se najde nějaký odvážlivec, chvíločku to len trvá. Asi jsme vyčerpali. Pane docente.
Tak já bych se zeptal pana Kysilky, jestli není dotaz z publika, nebo někdo se hlásil? Já bych se zeptal pana Kysilky, vy jste mluvil, já tady mám někde poznamenaný přímo to, jak jste to řekl, že společná měna je nejhlubší ekonomický nesmysl. Tedy trochu jste to kvalifikoval tím centrálním plánováním, a vy jste zeptal, jestli teda podle vás to též platí i pro euro, stejně jako pro tu československou měnovou zónu. Ne, my jsme přece 1.1.92 jsme vstoupili do situace jedné měny s dvěma centrálními bankami, které se pouze dohodly, protože nic jiného, k ničemu nás jiného nikdo nezmluvil, na dobrovolných schůzkách o jakési koordinaci jako měnových kroků. Jo? A taková schůzka se nikdy nenastala. Poslední 1.1.93, ano. Poslední schůzka vlastně mezi Českou českými a slovenskými bankéři se uskutečnila v prosinci ve slovenském grobu na Husách. A tam jsme si řekli, budeme se scházet a říkat si, co děláme na jedné i druhé straně v měnových politikách. To nemůže přežít. Takže ta iracionalita té československé měnové unie byla x násobně vyšší než některé nedostatky, o kterých třeba mluvil Olda u té evropské měnové unie, to se nedá srovnávat. Čili to jsem skutečně vztahoval na tu československou měnovou unii po 1.1.93. Jestli můžu tady Pavla doplnit, ta iracionalita, myslím, také spočívala v tom, že vlastně tam byla uzavřena měnová dohoda, která vlastně explicitně řekla, že vlastně to je jenom přechodné uspořádání, a dokonce tam byly vyjmenovány, že jo, podmínky, kdy jako ta měnová unie končí. Jo, představte si, že založíte měnovou unii a současně máte dokument, že to je třeba na půl roku, nebo já nevím, jako bylo. Že jo, tak to samozřejmě je naprosto neudržitelná situace. Díky. Samozřejmě pokud má někdo z publika, ho napadne dotaz, tak se může kdykoliv přihlásit. A tamhle vidím paní Kopicová, jestli se nepletu. Ale přesto bych se chtěla zeptat, jak vidíte budoucnost eurozóny s ohledem na to, že německá hospodářská politika je velmi restriktivní a svoji konkurenceschopnost staví i na tom, že drží mzdy přidně a tak dále. Jestliže v jednom měnovém systému je takováto silná ekonomika, která bohatne, tak v rámci toho systému musí někdo chudnout, a já bych se chtěla zeptat, jak vlastně tu budoucnost toho vyvažování, fungování jednotlivých ekonomik v rámci eurozóny vidíte. Jakou to má perspektivu? Možná jsem to neřekla zcela jasně, omlouvám se, já jsem nemocná trošku, nemůžu mluvit. Děkuji. A to je dotaz na kterého panelistu nebo na všechny? Tak dotaz asi na pana Dětka, možná pana Oravce. Samozřejmě to je možná v současnosti takový jeden z větších rozporů, že jo, mezi takzvaným tím severním křídlem a tím jižním křídlem, že jo, některé ty země právě obvinují Německo, že ta měnová, že ta politika je příliš restriktivní, že ty přebytky, že jo, běžného účtu jsou z části samozřejmě důsledkem vysoké konkurenceschopnosti, ale taky právě přílišnou utaženou tedy fiskální politikou. Ale zase máte Německo, které do té eurozóny jednoznačně vstupovalo s krédem, že euro nemůže být horší měna než německá marka. A je to vlastně takový klasický spor, že jo, který tedy se musí vyřešit nějakým kompromisem, a v současné době ta diskuze probíhá. Že jo. Je velká takzvaná diskuze mezi takzvaným risk sdílením rizika a předcházením rizika. Že jo. To znamená, že aby ta eurozóna byla dobudována i o některé takové mechanismy přerozdělování. Samozřejmě zase je potřeba se vyvarovat z toho, aby se z toho nestala nějaká transferová unie. Že? Ale ta debata nějakým způsobem probíhá, ale já si myslím, že ten základ musí být německý. A současně si myslím, že to české veřejnosti nevadí, že my máme jako blízko. Já mám k tomu německému charakteru té hospodářské politiky, že jo, ten důraz na tu cenovou stabilitu. Že jo, Německo jednoznačně
tam zanechalo otisk v té eurozóně, že jo. Nezávislost centrální banky, no to je výmysl Německa, že jo. Maastrichtská konvergenční kritéria taky prosadilo Německo, pak stability a růstu. No tak to se holt země, které se chtějí zúčastnit té měnové unii, toto musí vzít na vědomí, ale zase určitou sílu má samozřejmě i to druhé křídlo a nějakým způsobem ta diskuze tedy možná pomalu, ale nějakým způsobem se tedy nějak ubírá někam. Ak môžem len k tomu dodať, ešte predtým, než Slovensko sa rozhodlo, že vstúpi do eurozóny, vadilo na tom rozhodnutí, teda, že to bolo primárne politicky motivované rozhodnutie a neprebehlo to zváženie toho kľúčového, to znamená, do akej miery máme záruku, že do budúcnosti euro bude stabilnou, dôveryhodnou menou. A ja tam dnes vidím, mohli by sme o tom hovoriť veľmi dlho, ale ja tam vidím, je tam veľa problémov. Taký ekonom ako Joe Stiglitz napísal o tom knihu, že prečo euro nemá žiadnu budúcnosť. Ale tá kľúčová vec z môjho pohľadu je to, že namiesto toho, aj po gréckej kríze, aby sa členské krajiny eurozóny dohodli, že vo chvíli, keď robíš dlhodobo nezodpovednú politiku, tak nedá sa nič robiť, musí z toho klubu vypadnúť, že musí tam byť aj cesta von, tak namiesto toho urobili tie krajiny niečo iné a povedali, my ako klub budeme solidárni a aj v budúcnosti budeme zachraňovať, nech z akýchkoľvek dôvodov sa ktorýkoľvek z našich členov dostane do problémov. A namiesto teda tohto jednoduchého disciplinujúceho princípu prijali od tej krízy, tak ako to pán Dedek ukazoval, tie inštitúcie, ktoré boli vytvorené a tie mechanizmy, ktoré boli vytvorené, len vymenovať ich, to zaberie celú jednu až štvorku. Namiesto toho sme sa mali podľa mňa uberať tento prísnym trestom v prípade, že je to niekto, kto porušuje pravidla. My ich, ako v Európe sme majstri sveta v obchádzaní pravidiel a hlavne teda, keď sú to väčšie krajiny, tak tam už je to úplne automatické. Děkuju. Pan Hampl? Já musím říct, že jsem paní Kopicové vděčný za ten dotaz a ten způsob, jakým ho položila, protože vnáší do té naší debaty něco, co v ní trošku chybí. Jo? Já mám za to, a opakuju to, kudy chodím, že my jsme jednorozměrní v debatě o euru jako nečlenové eurozóny v tom, že prakticky bez výjimky jsme tady přijali ten severní výklad událostí toho, co se odehrálo po roce 2008 do 2009. Prakticky jsme přijali ten německý a bereme ho za svůj. Dokonce bych řekl intuitivně silněji a rychleji než jiné členské země eurozóny. Ovšem, když člověk potom sleduje, a já jsem tu šanci měl těch 10 let, tu barvitou debatu uvnitř eurozóny, tak vidí, že to zdaleka takhle snadné není. Jo? To, že euro je velkým vítězstvím pro Německo, to říká řada lidí, například Joe Stiglitz, například řada členských zemí jihu eurozóny, no ale já jsem zaznamenával prostě léta frustrované německé centrální bankéře, kteří říkali, jako my vlastně na měnovou politiku té eurozóny nemáme takový vliv, jako bychom si sami bývali mysleli. Zažili jsme permanentně přehlasovávaného Jense Weidmana, zažili jsme dva členy boardu ECB, kteří odešli, protože nechtěli s tou politikou nic mít. Kdo to byl? Axel Weber a Jürgen Stark. Zažili jsme to, že Alternative für Deutschland byla původně založena ekonomy, kteří byli nespokojeni s tím, jakým způsobem probíhají záchranné plány v rámci eurozóny. A spousta kolegů, které má v Německu, se nevěnují ničemu jinému, než permanentně u ústavních soudů všech napadají všechno, co ECB dělá. To na mě nepůsobí tak, že je tam nějaké obrovská spokojenost toho hegemona, o kterém si všichni ostatní myslí, že je hegemonem. Jo? Já jsem po těch letech dospěl do jako mnohem vlastně více, nebo do více frustrujícího stavu poznání eurozóny, že to je jako stav nerovnováhy, ve kterém jako nikdo není spokojený. Jo? Ve kterém všichni mají pocit, že jsou členy rodiny, ve které doplácí do té společné pokladny víc, než by měli, a že někdo jiný z ní bere víc, než by měl. Jo.
Což je... To je něco, co nám něco připomíná. Jo, jasně, jasně. Což jsou přesně ty stavy, které jako vytváří taková ta těžká pnutí a ty těžké tenze, které potom se, když to jako najednou dojde k těm blbým časům, jo, tak mají tu tendenci jako vytvářet prostě úplně nepredikovatelné výsledky, jo. Že to pro mě jako trochu problematičtější a díky, že se takhle ptáte, protože já, když jsem zažil spoustu akcí, a Oldovi jsem to říkal, jo, v Itálii, kde jsem viděl nespokojenou střední třídu, která říká, že jejich Mario Draghi je jejich nepřítelem a odrodil jsem, který ničí Itálii, tak jsem najednou viděl, že je to trochu jinak než ten severní příběh. Jo. A ten severní příběh je postavený na tom prostě, kompetitivnost, nízké mzdy, budeme vyvážet, když budeme vyvážet, budeme mít obchodní přebytky, když budeme mít obchodní přebytky, budeme mít vývoz kapitálu, protože to je logický důsledek, ten vývoz kapitálu bude do zemí, se kterými obchodujeme, kde ve špatných časech budeme vidět, jak se nám ten kapitál znehodnocuje. Jo? Což je to, co ten cyklus, který jsme si prostě jako zažili a který, když vidíte trošku víc jako očima toho Severana, který je u toho a třeba má pocit, že to není přímo tak hegemonický, jak si někdo jiný myslí, tak to najednou jako je to trochu jiný. Jo. Takže já jsem i rád za to, že třeba Olda Dědek tady po letech řekne, eurozóna má problémy. To by před řadou let jako nezaznělo, přestože byla řada makroekonomů, kteří ty nerovnováhy ukazovali, ale problém, že my si řekneme, jako, že to má problém teprve, až když je jako hrozně pozdě. Jo. Pak už to jako vidí všichni a pak už ta možnost to opravit je horší. Takže já spíš tohle mám strach, z toho, že tam vznikají nějaké věci, které potenciálně vytváří nepredikovatelné důsledky v dalších špatných časech. Pan Kyselka teda? Že byli Němci přehlasováni, opakovaně je pravda, že to nesou útrpně, taky pravda. Nicméně, že marka by dnes byla významně silnější než euro, to je taky pravda. Ne o těch 40%, jak se někdy počítá, protože tam se dělá taková jedna logická chyba, ale... Možná by to bylo lepší. A tak to je první teze, že dneska Itálie a Řecko a další země by potřebovali daleko slabší měnu, aby se dostali ze svých chronických problémů, tak jasný. Nemůže se Řecko a Itálie dostat ze svých problémů bez prostě nějakého drastického řešení, ať měnového, to znamená vystoupení z Unie, na které nevěřím, nebo odepsání dluhu třeba vůči Řecku a nějaké drastické restrukturace dluhu vůči Itálii. Neumím si to představit. A Slovensko si neuvěřitelně... My jsme tady se porovnávali teď Slovensko vůči Česku a i vyspělým zemím eurozóny a ta čísla jsou samozřejmě správná, ale nezapomeňme, že Slovensku pomohl obrovský, obdivuhodný jako balík reform Dzurindových, který osvíceně Ficovi až na pár drobných výjimek nezhodil. Takže dostali obrovský strukturální impuls a v tom případě to euro nemusí být nebo není právě takovým problémem, jak je právě pro Řecko a Itálii. My bohužel v Česku ty strukturální reformy nemáme, tak jsme si museli pomoct třeba i tím kurzovým závazkem, který jsem i z tohohle důvodu podpořil. Bohužel, když nemáte ty strukturální reformy tak zdravé jako Slováci, tak jsme si museli pomoct něčím, co samozřejmě moc asi rádi nemáme, ale prostě asi to bylo jako správné. A my i Slováci stále máme mzdový buffer, ten polštář, jo? Stále máme prostě buči Německu, samozřejmě, takže si pomáháme, Slováci už nikoliv tou měnou, a my trošku jsme si pomohli kurzem, ale stále si pomáháme i jinými nástroji. Tak a navíc my jsme pracovité obě země, jsme velmocem i v automobilovém průmyslu, Slovensko číslo jedna velmoc na světě, my číslo dvě vztaženo relativně k počtu obyvatel nebo HDP. Ten profil naší ekonomiky je podobný jak německý, takže v zásadě my bychom to euro taky unesli. Ale to je právě proto, že ten náš profil je takový, jaký je. Jo. Ten tlak eura, jak jsem řekl, vůči Řecku a Itálii je devastující dneska. A tam nevidím řešení. Až pan Dědek, a pak bych dal prostor pro poslední otázku, protože už přesahujeme dvě hodiny, tak abychom vyčerpali téma, ale ne posluchače. Jenom jako skutečně stručně,
Že tady můj Mír řekl, podělili se svými pocity, že my na gymnáziu jsme se museli učit Vergiliovu báseň Ode tamo, nedá vidím a miluji. No což je vlastně takový, že jo, klasický vlastně přístup, že jo, že na jedné, to je ta rozporuplnost vůbec celé té Evropské unii, že jo, plno problémů, ale nějakým způsobem se hledají kompromisy a směřuje to potom dopředu, že jo, Itálie, jako když se podíváte na minulost, třeba Itálie, no tak historie Itálie, to byla jakoby permanentní devalvace, víceméně. Že od konec konců tam se zrodila ta takzvaná monetární kritika, že jo, cenové banky, že když ty trhy očekávají devalvaci, tak už se jako chovají, že jo, tím způsobem toho očekávání a tím vlastně už předem nějaký ten efekt devalvace jako eliminují a je to takový začarovaný kruh. No a Italové to jsou jako mistři svádění svých problémů na Evropskou unii a na Brusel. Že jo. A jako ano, samozřejmě, když se podíváte na běžného Řeka, že jo, tak ten nikdy si nepřizná, že jo, že... Chyba byla třeba, že jo, to, ale tak dobře, tak se na tom není, já nepovažuji nic jakoby špatného, že máme nějakou interpretaci, která je podobná té německé tomu hlavnímu přílu, a že si myslíme, že to paradigma některých těch bílých států je zkrátka špatné, jo, že nějakým způsobem se snaží omlouvat jejich chyby. Dobře, ale nějakým způsobem se to vždycky jako tedy řeší, no, nikdo možná nebude s tím spokojen, ale nikdo to nechce ten spolek rozpustit a spíše ho tedy tlačí dopředu, no a jednoznačně platí, že tak to je to veslo, že tím největším motorem pokroku je středně velká katastrofa, jo, že je zkrátka během té krize, co vlastně se zrodilo, že bez té krize by nebyly nějaké ty bankovní unie a ty eurofondy a nějaké další věci. No teď máme vlastně klidnější časy, no tak nějaký tlak, že jo, na další takové ty změny kolegovat. Je to vidět. Tak jenom rychlá glosa. Máme spoustu problémů, i my jako země, členské země EU, protože to nepřidělali mezi další problémy vstupem do nové unie. Nepřidával bych k ním. Ale já myslím, že pořád v té debatě, ale to v té debatě nejenom tady, v té makroekonomické, se pořád vracíme k tomu, jestli kurz je vlastně tvůrce šoku, anebo jestli je to tlumič šoku. A ta debata je jako v makroekonomii do určité míry neuzavřená a máme ty, kteří věří, že kurz šoky tlumí a ty, a to tady reprezentuje Oda, kteří říkají, jako kurz v zásadě jako šoky vytváří. Takže já rozumím tomu, že člověk s touto pozicí jako říká, že kurz je a nefér výhoda, že je strach z pohybu kurzu a že ten hamby a tak dál. Já zase, když se na to dívám z druhé strany, tak musím říct, lepší než, nebo horší než jeden den hamby je 10 let hamby, což je jako v makroekonomické situaci a makroekonomické pozici je vidět prostě v té Itálii. To je 10 let, kdy není žádné přizpůsobení, protože to kurzové nebo měnové není a žádné jiné taky není. Důsledkem toho není jako narůstání konvergence a souladu a lásky mezi evropskými národy, ale prostě narůstání prostě antagonismu a možná úplně zbytečný nenávistí, které by tam být nemuseli. Jestli věříme tomu, že to přizpůsobení můžeme dělat jinak, možná, že ano, já silně věřím v to měnové, zejména věřím zemí, které nemají rádi velké výkyvy, což jsou Češi. Ale to velké přizpůsobení má taky velké náklady. Když se tady díváme na to Pobaltí, já po tisíci připomínám, že ze dvou pobaltských zemí po roce 2008 odešlo až 20% obyvatelstva. To je taky forma přizpůsobení. Umíte si představit, jako že by z České republiky odešly 2 miliony lidí jenom prostě proto, že to je nutný přizpůsobení jako trhu práce v té zemi. Já nevím, jo, já prostě si nejsem jistý, jako že to je lepší varianta, než ta jednou za pár let, když nebudeme mít splněné ty domácí úkoly, být hodně naštvený na centrální bankéře, jo, domácí. To je jako já klidně snesu, já jsem si jako tohle snes a v pohodě. To je cena, která je za to přizpůsobení, kterou je za to přizpůsobení nutné zaplatit, pokud nechcete platit ty ceny jiné obrovské. Ale já prostě jiné přizpůsobovací mechanismy, kromě měny, jako nevidím, že by jich přibývalo, jich ubývá.
na trhu práce ve fiskální oblasti jich neustále jen přibývá, ubývá těch normálních podmínčů. Tak jako, proč máme pocit, že příští krize budou jako snažší vyřešit? Já teda myslím, že nebudou, že budou komplikovanější. Ale říkám, to je debata, kterou vedeme leta letoucí a já prostě jsem stoupenec spíš toho freedmanovského přístupu. Když je kurz k dispozici, tak je to fajn a je to prostě nějaký nástroj, který buď ho použije Fred, nebo ho použijou ti kurz těch politik, když na to přijde a může to být jednodušší. Můžeme se tím vyvarovat těch desetiletých práček. Já len možno k tomu, čo hovoril pán Kysilke, že Slovensko ešte žije z refóriem, je to pravda, ale ten život s refóriem tiež má obmedzený čas, ktorý sa z nich dá žiť, lebo už príliš dlho sme reformy nerobili. A keď sa pozrieme, myslím, že sa všetci zhodneme, že diskutujeme tu o našich menách, o situácii, keď žijeme najlepšie časy, ekonomické a sociálne časy, také, kedy naše krajiny zažili. Úplne inak by tá situácia vyzerala, keď tie časy boli oveľa horšie. Slovensko dnes, keď sa pozriete na akékoľvek indikátory sociálne a kvality života, sa umiestňuje, keď to berieme, že na svete 200 krajín, niekde okolo 30. miesta, čiže je top 20% krajín sveta z hľadiska kvality sociálnych indikátorov a kvality života. Problém je, že v tých indikátoroch konkurencieschopnosti, kvôli tomu, že dlho sme reformy nerobili, stagnujeme, iní nás predbiehajú a prepadávame sa možno niekde v polovici tých rebríčkov a do budúcnosti dlhodobo nie je možné udržať kvalitu života bez toho, aby tá ekonomika bola konkurencieschopná. Čiže to je jednak teda apel nielen na nás, ale asi aj na českých politikov a to, že sme naozaj zakričali budíček, lebo je to proste dlhodobo neudržateľná situácia a vieme, že mena je odraz reálnej ekonomiky a reálna ekonomika zase do značnej miery závisí od hospodárskej politiky. Slyšel som teda ešte poslední dlho s tou Tak pokud není, tak já položu doufám stručný dotaz ještě panu Hankovi. Vy jste mluvil o tom, že Aleš Rašín byl v vládě strašně krátce. Já jsem věděl, že tam byl krátce v těch vládách, ale nevěděl jsem, že to vlastně bylo jenom 12 měsíců. A ten dotaz je jednoduchý, proč je teda symbol vlastně té celé první republiky a měnové politiky, pokud na to měl ten přímý vliv jenom takhle krátkou. Protože velké osobnosti udělají za rok víc než slabé osobnosti za 100 let, tak je. Ale bohužel, já bych řekl, jako takové ty klidné, běžné, normální demokratické časy, to je co tady říká Janko, těch velkých reformních elánek a obdobách, ty podle mě moc jako takovýmhle rašinovským osobnostem nepřejít. Rašin byl typicky podle mě osobnost do krizových časů. A taky se potom ukázalo, že byl obtížně volitelný, když přišli ty trošku normálnější. Churchill taky by nebyl za normální okolnosti nikdy zvolen britským premiérem. Jo. A řekněme si to upřímně, za normální okolnosti by se Masaryk nemohl stát prezidentem. Nebyl by volitelný, konec konců, když sám měl svou realistickou stranu, tak ji zastupoval v říšském parlamentu, ji zastupoval sám. Že? Protože to bylo jediné, co byl schopen získat jediný mandát. Takže podle mě on byl ten typ politika právě pro tyhle krizové okamžiky a to asi Pavel potvrdí, že když přijde jako revoluce, tak tam se potom během několika hodin nebo dnů nebo týdnů udělá něco, co v běžných časech potom třeba trvá roky nebo to vůbec nejde. On v tom okamžiku tam byl a on ten svůj díl práce udělal, byl připravený, měl to rozmyšlený, věděl, co chce dělat a řekl všem ostatním, prostě takhle to uděláme a hotovo, nemusel. Jinak se teda omlouvám, přišla mi tady zpráva z publika, že jsem tam udělal jednu chybu a to se omlouvám. Skutečně bylo to 3300 kg zlata, o kterých jsme se bavili za první republiky, ne 3300 tun. Jestli jsem to řekl takhle, tak to bylo mimo měl to se dobré publiku. To máte dobrý fakt, že kterého jsme tady všichni v těch míst. A já mám teda děkuji za pozornost. Omlouvám se, musím tu formální část ukončit, protože už to hrozně přetavujeme a už nám tady dochází lidi.
představí. Vás zvu na čerstvení a na, kde můžeme samozřejmě v té debatě formálně pokračovat. A zvu vás taky na prodej nebo na nákup knih Literárního institutu, které jsou tam dneska se slevou, případně si jim zákupit na našem e-shopu. Chtěl bych poděkovat našim panelistům, chtěl bych poděkovat vám, že jste dneska přišli. Podle mě to byl fakt skvělý seminář. A chtěl bych poděkovat určitě ještě kolegyni Lucii Šechtovi, která se tím velkou měrou podílela na zorganizování i na tom, že můžeme být v takhle krásném sále. Chtěl bych vás taky pozvat na naše příští akce, jestli se nepletu, tak naše další akce bude 14. května. Výroční přednáška, bude to zhruba v 6 večer v CERO institutu. Přednášet tam bude Daniel Hanan o volném obchodě, Brexitu a dalších věcech. Já teda děkuji za pozornost ještě jednou a těším se na neformální pokračování představení.